večer, dámy a pánové. Já vás zdravím do jména Městské knihovny v Písku a vítám vás na dnešní přednášce, kterou nám zprostředkoval prátinský tamtam, jehož představitel Honza Raus stojí vedle mne a za malinkou chvilku vám je představí dnešního vzácného hosta, architekta Osamu Okamuru. A já mám za knihovnu tu povinnost sdělit vám, že je samozřejmě zapotřebí dodržovat všechna vládní nařízení týkající se epidemiologických opatření. Děkuji vám, že máte nasazené respirátory a že splňujete podmínky, které vám umožňují být tu mezi námi. A já bych pozvala našeho hosta sem k nám na pódium a předávám slovo Honzovi Rausovi. Takže dobrý večer, já vás tady taky všichni vítám. Jenom krátkosti řeknu, že prakticky tamtam tady jsme připravili tady se Zbyňkem Konvičkou s mým kolegou a je to taková série veřejných debat. To znamená, že nejste tady jenom jako diváci, můžete se kdykoliv na cokoliv zeptat, jak pana Okamury, tak i dalších hostů, pokud přijdete na nějaký další díly. A dnešní večer proběhne, řeknu jenom v krátkosti, organizační schéma tak, že tady pana Osamu Okamuru pravděpodobně znáte. On vám teď odprezentuje svoji prezentaci, následně si potom sedneme a popovídáme si, jak my dva, tak kdokoliv z vás se může bez problémů kdykoliv připojit. A na závěr asi všeho, ještě vlastně jsem zapomněl a strašně se omlouvám, ještě proběhne zde losování právě o knihu pana Okamury, která je tady nahlédnutí, bohužel asi, já ji teď bohužel nemám v ruce, ale můžu ji takhle ukázat, pokud ji nikdo neznáte, to neuvěřitelně skvělá publikace, která přesně splňuje to, jak neúplně populární věc a neúplně tak všeobecně známá, se dá prezentovat veřejnosti jinou formou, než formou tlusté bichle, kterou nikdo z vás určitě nebude chtít číst. Takže vám moc... Doplním, že knihu samozřejmě máme ve fondu knihovny, takže si tak, určitě. Štěpánce, poděkuji za tradičně skvělou jako spolupráci s Městskou knihovnou v Písku a asi už předám slovo tomu, na koho tady nejvíc čekáte, takže vám přeju příjemný kulturní zážitek a ještě chci říct, že z tohoto, a upozornit vás, že z tohoto sezení našeho přátelského vzniká videozáznam, který bude možné zhlídnout na různých kanálech, takže se stáváte i tímto jeho přímými účastníky. Děkuji. Tak dobrý večer. Děkuji moc Honzovi i Zbyňkovi i paní ředitelce za pozvání. Dobře, zatím ne, tak možná brzy třeba za milé pozvání do Písku. Není to moje první návštěva v Písku, byl jsem tady už zhruba, jsme se tak nějak dopídili před 5 lety, kde byla diskuse o památkové péči v České republice a tak dále, takže byl to tady poblíž někde na druhé straně náměstí, poblíž Sladovny. A takže je to pro mě milé a zajímavé tady být. Navíc můj synovec studuje filmovou školu tady v Písku, takže když jsem sem přijel, tak jsem mu hned telefonoval, kde, do jaké kavárny by mi doporučil ochutnat, zajít kávu. Takže jsem to tady trošku prozkoumal. Přijel jsem si tady inkognito, už malinko v předstihu, ale popolední, takže jsem si byl i zaplavat, ještě jako mokrý vlasy. Takže jsem si jako po mnoha stránkách jsem si tady zakusil, jak to vlastně město Písek, jak je vlastně příjemné. Jo. Tady se díváme na obrázek, to dnešní povídání se jmenuje Živé a obyvatelné město Písek. A chtěl bych tím napomoci diskusi tomu ve vašem městě, jak takové živé obyvatelné město v dnešní době vypadá, jakým způsobem ho zažíváme, co od takového města očekáváme a jak se třeba naše požadavky proměňují. Tohle to je pohled na Maria Hilferstraße ve Vídni. Je to jeden z takových posledních projektů obyvatelných ulic, takzvaných multimodálních ulic, kdy si musíte představit, že před 10 lety tady byla tří prouda, taková téměř dálnice, kde frčelo jedno auto za druhým a po sérii diskusí, workshopů a architektonických soutěží se podařilo vytvořit ulici, kde se setkávají, to je to multimodální, znamená více způsobů dopravy najednou, se tady setkávají všechny ty
způsoby dopravy, na prvním řadě pěší. Jo, vidíte tady spoustu pěších lidí, vidíte tady spoustu obchodů, kavárniček, ale také cyklisty tady vidíte, vidíte tady taxíky, vidíte tady veřejnou dopravu, elektrobusy samozřejmě, protože někteří starší lidé jsou třeba méně mobilní, nebo když máte tašky těžké, tak taky ne, nechce jezdit autem, ale nevidíte tady příliš osobních aut. Jo? Samozřejmě to je jako už omezeno na rezidenty a jenom v určitých časech, v určitých zónách, zásobování omezeno a tak dále. Takže to je, řekl bych, víte, tady spoustu stromů krásných zrostlých, které zase přináší stín, jsou tam různé sezení. Jo? Takže to je, řekl bych, takový jako obraz toho současného živého města. Jo? Ale mně skoro jako přijde, že tady jako do Písku, v Písku mluvit o obyvatelném a živém městě, že to je jako nošení dříví do lesa, jo? Protože tady, když se člověk, jak jsem říkal, když si tady člověk projde tady kolem těch hradeb a tady po té promenádě a nakoukne tady těch hospůdek, obchůdku a krásné živé náměstí, kde je spoustu života a jak jsem říkal, jde si zaplavat a tak dále, tak vlastně vidíte, že není se moc o čem vlastně tak jako zdánlivě bavit, že jo. Je to velmi příjemné město pro život, takové té střední velikosti, v krásné krajině a s úžasnou historií a i s velmi ambiciozními projekty současnými, jako je třeba tato knihovna, její rekonstrukce a tak dále. Tak, ale já přicházím z města, kde jsem se narodil, a to je město Tokio, jo. Nemůžete si asi představit větší kontrast mezi tím předchozím obrázkem, mezi středoevropským historickým městem a velkoměstem megalopolí, která je v současné době stále největší megalopolí na světě, kde žije na jednom místě a poměrně malém místě přes 30 milionů obyvatel. Jo? Tak a máte pocit, to musí být něco úplně příšerného, protože tam v takovém městě to musí všechno být velmi natěsno, strašná spousta dopravy, hluku, všeho. Ale pozor, jo, vůbec to tak není. Jo. Málo kdo ví, že Tokio je velkoměstem rodinných domů. Když se podíváme na tu úroveň člověka, jak se v tom městě pohybuje, na úroveň země, na úroveň ulice, tak vidíte, že přesto, že ta zástavba je velmi hustá, velmi městská, velkoměstská, tak ty ulice mají lidské měřítko. Jo? Vidíte, že ty ulice jsou pěší. Vidíte, že tady není ani rozlišení třeba mezi vozovkou a chodníkem. Je tam jenom ta čára nakreslená. Vidíte tady naprosto živý parter. Jeden obchůdek vedle druhého a tak dále, různé hospůdky. Vidíte tam i pozdálí nějaké stromy. A to je opravdu centrum Tokia. Tokio v těch žebříčcích nejobyvatelnějších měst na světě se ocitá na prvních místech. Takhle potom, když z té hlavní obchodní třídy odbočíte mezi domy, tak takhle vypadá celé Tokio. Vidíte tady rodinné domy, tady paní jde s nákupem po ulici, úzké ulici, tam jsou nějaké různé květníky malé, protože moc těch stromů se tam nevejde. Toto je jedna z takových těch menších obchodních ulic, kde je luxusní nákupní, třeba takový obchodní dům malý, Prada Aoyama od Herzog de Meuron. Tady vidíte, že jsou různé automaty na nápoje prostě na ulicích. Jo? V Tokiu nesmíte parkovat automobil na ulici. Nesmíte zaparkovat ve veřejném prostoru automobil. Jo? Ten prostor veřejný je tak cenný, že vy buď ten automobil musíte zaparkovat na svém vlastním soukromém pozemku, takže často přízemí mnoha těch domů jsou jenom vyhrazené parkování parkovacím garážem a bydlí se od prvního patra nahoru. A nebo si musíte zakoupit velmi drahé nebo pronajmout parkovací místo v parkovací garáži. Dokud nemáte ten papír, že to parkovací místo máte koupené, tak vám neprodají auto. Jo? A ta koupě toho auta, to už je tam menší položka, to už je ten menší výdaj. Jo? To už tolik nestojí. Jo? To je vlastně to už je potom levné, ale jako ten prostor je samozřejmě naprosto exkluzivní. Tokio je městem veřejné dopravy.
90% lidí každý den používá veřejnou dopravu. To je klíčem k funkčnímu městu, kde se můžete rychle přesouvat. Takže Tokio je obrázkem úspěšného velkoměsta s obrovským počtem obyvatel, které je dobře naplánované, dobře zmanežované a velmi dobře se v něm žije. A je to největší město na světě, společně s Kawasaki a s Yokohamou dohromady. Jsou i jiná města, například město Detroit. Detroit bylo také v minulosti více jak milionovým velkoměstem, založeným na průmyslu. Tady vidíte Detroit, obrázek Detroitu, tenkrát samozřejmě na přelomu 19. a 20. století kouřící komíny byly symbolem pokroku. Tady vidíte ty obchodní lodě a spousta fabrik. Většina těch fabrik vyráběla automobily. Ford Motor Company, jo, to je na tom horním obrázku. To město bylo vlastně kolébkou automobilismu. Tady vznikaly ty největší fabriky, kde se vyráběly auta a to město bylo postupně přeplánováno pro automobilovou dopravu. Tady vidíte ještě takovou tu historickou obchodní třídu, kde vidíte, že už automobily zcela zaplňují ten veřejný prostor, ještě tam se vejde pár tramvají, ale ty tramvaje samozřejmě potom, no samozřejmě, byly posléze zrušeny, aby se jich autobů tam vešlo ještě více. Tady vidíte pracovníky, kteří přijíždí do těch továren, vidíte tady ty dělníky, jak ty továrny se narůstají, už tady jsou tak ty moderní továrny s těmi obrovskými halami, které jsou velmi efektivní a jak víte, tak Ford vymyslel pásovou výrobu, sériovou výrobu, něco po tom, co třeba u nás aplikoval i ve Zlíně Tomáš Baťa. Efektivní výroba masová automobilů, které zahltily celé Spojené státy, protože byly finančně dostupné díky efektivitě výroby a potom zahltily celý svět. Detroit dnes vypadá takto. Je to budova hlavního nádraží vlakového, která stojí uprostřed pole. Město kolem toho nádraží už neexistuje. Toto je jeden z kostelů, který už se rozpadá, jeden z velkých kostelů, který už se rozpadá, protože v Detroitu už mnoho lidí nebydlí dnes. Toto je centrum města, kde se pěstují na mnoha pozemcích brambory. Město, když je manažované chybným způsobem a vlastně tu svoji strategii založí chybným způsobem, tak může skolabovat. Primátor města Detroitu z 90. let je ve vězení na 20 let za korupci. Detroit má největší program demolice domů v celých Spojených státech, jestli ne na světě. Každý den bourají 8 domů, dohromady jich musí zbourat 40 tisíc. Všechno jsou to prázdné domy, kde již dneska nikdo nebydlí, protože v tom městě nikdo nechce bydlet. Evropa. V Evropě my patříme do toho rozvinutého světa. Rozvinutý svět, kromě několika málo zemí, co se týká počtu obyvatel, spíše stagnuje. Nepatříme mezi ty země, kde by se očekával velký přírůstek obyvatel. Mezi ty nejstarší společnosti patří například Itálie, to se ukázalo během koronaviru, nebo právě Japonsko, které patří taky k nejvyšší počet starších obyvatel. Ale právě ta střední a východní Evropa patří k těm zemím, kde je nejmenší přirozený přírůstek obyvatel, kde se rodí nejméně dětí. Takže můžeme očekávat, že ta naše města nebudou
narůstat tolik jako města na globálním jihu, v takzvaném rozvojovém světě, se dříve říkalo. A ta naše města současně se vlastně, tam se propojuje vlastně ten demografická prognóza, že ten počet obyvatel nebude radikálně narůstat s tím, že současně ale my, jako kteří tady zatím žijeme, tak se naše požadavky na prostor postupně mírně narůstají. Jo? Dřív bylo běžné, že byly třeba čtyřčlenné domácnosti nebo i vícegenerační domácnosti, potom byly tříčlenné domácnosti. Dneska třeba chce mít každý single, chce mít svůj byt, že jo? A chtějí se lidi jenom tak potkávat. Mnozí, jo, třeba třetina obyvatel možná České republiky. Takže přestože ten počet obyvatel nenarůstá, tak přesto ty plochy, které obýváme, se mírně zvětšují. Takže ale současně jako ten globální trend je, že v té naší části Evropy žádný velký přírůstek a žádnou velkou poptávku na růst měst vlastně asi nemůžeme očekávat a ani v té ekonomické situaci, v jaké jsme, si nemyslím, že nějaké obrovské investice do nového bydlení a do růstu nových měst a zakládání nových měst nás čekají. To znamená, když dneska se bavíme o tom, že do roku 2030 nebo do roku 2050, že chceme třeba snížit emise skleníkových plynů na nulu, tak to znamená, to se netýká domů, které by se měly teprve stavět, protože v naší části země koule domy, které tady budou stát v roce 2050, už stojí v podstatě dneska. Jo? Většina toho fondu, která tady je dnes, tak bude stát i v roce 2050 a nebude ho o mnoho více. Přestože se trošku něco staví, tak je to jenom malé procento. Takže to vytváří tlak na to, jak budeme hospodařit s tím, co již máme. Přestože, řekl bych, ten počet obyvatel stagnuje nebo možná někde i trošku ubývá, speciálně mimo velká města, tak my neumíme často dobře hospodařit s prostorem v centrech našich měst. Toto je příklad třeba centrum Prahy, takhle vypadá centrum Prahy. Ne každý si to jako takhle vybaví, protože většina lidí, kteří naštíví Prahu, tak se jdou podívat do těch hustě zastavěných částí města, jako je třeba Staré město nebo Václavské náměstí. Ale když popojede kousek dál, tak v centru Prahy jsou obrovské brownfieldy, takzvané brownfieldy. To jsou bývalé industriální plochy, které dnes nejsou využité. Můžou to být bývalé průmyslové plochy po továrnách, které již neexistují, nebo se přesunuly jinam. Můžou to být, a často to jsou železniční brownfieldy po překladových nádražích, jako je třeba tady v nádražích Praha-Bubny. Na toto území se připravuje teď už velká urbanistická studie, která předpokládá městskou zástavbu, která však bude zřejmě vznikat v průběhu mnoha let, až desítek let. Toto je centrum Brna. Asi znáte Brno, takzvané jižní centrum Brna, hned vedle historického centra, které tamhle na nás vykukuje, vzadu, tak je obrovská louka s lesem, jo? Něco úplně nepochopitelného, jo? To je centrum Brna. Jo? Centrum Ostravy, jo? Tady vidíte, tam je hlavní náměstí, že jo? Tam je nalevo, a tohle to je vlastně hned v centru, jo? Takhle to tam vypadá, jo? A Forum, tam je to obchodní centrum Nová Karolína, tak místní přezdívají Nová Fukushima. Já nevím, jestli to ještě někdo z vás pamatuje, když vybuchla ta elektrárna jaderná v Japonsku a lidé museli opustit města v okolí, tak takhle vypadá teď centrum Ostravy, co se týká obchodů, protože velká spousta těch obchodů byla vysáta tímto obchodním centrem jako vysavačem, a to město vlastně začalo velmi chátrat a velmi strádat. A tohle to rozhodně teda není něco, co je městotvorné. To víte, to je prostě dálniční křižovatka. Nejrozsáhlejší výstavba, to, co bychom mohli nazvat možná novými Hradčany,
Jo, na ty pohlednice se dávají vždycky ty Hradčany. Jo. Tak jsou logistická centra, která se staví na okrajích měst. Logistická centra samozřejmě souvisí se způsobem, jakým se obchoduje a nakupuje. Toto je logistická zóna Horní Močernice. Jo, vlastně jedna z největších zón logistických a obchodních v Praze nových. Každé město dnes má nějakou podobnou logistickou zónu. Samozřejmě není úplně odvěsně otázka, jestli toto je vlastně jako město, jestli to je ještě město. Takhle vypadá Brno, jo, krásně, jo, ještě tak jako dozadu. Takhle vypadá Ostrava, tady vidíte, že ještě je tady ještě 15 hektarů, tady ještě volných, jako někde. Jo. A ta současná společnost trošku se mění způsob, jaké jsou naše cíle, jakým způsobem chceme spolu žít a proč si myslíme, že co je vlastně naším smyslem na tomto světě. Jo? Město samo o sobě je založené na tom, že v nějakém momentě si lidé řekli, že je vlastně docela prýma žít spolu, protože každý má nějaké jiné vlohy, umí něco jiného, jeden umí to, druhý něco, pojďme si to vyměnit, pojďme na něčem spolupracovat, pojďme něco vymyslet. A ve výsledku se všichni máme trošku líp. Edward Glaser, harvardský ekonom, říká, že město je největším vynálezem lidstva, protože město dělá lidi zdravějšími, vzdělanějšími, bohatšími a šťastnějšími. A není to vůbec imaginární jeho nějaká představa, nějaká imaginární, je to doloženo tvrdými daty, lidé, kteří žijí ve městě, tak ve srovnání s lidmi, kteří žijí mimo město, tak jsou zdravější v průměru, jsou vzdělanější v průměru, dožívají se vyššího věku. Jo? On také říká, že to neznamená, že jsou všichni automaticky šťastnější. Jo? Může být člověk zřejmě šťastný, i když žije v jeskyni, jako poustevník někde v lese, ale to, tyhle ty kvality, které jsem jmenoval předtím, tak se tak nějak překrývají s takovým tím, takových běžným nebo tím mainstreamovou představou, co to je vlastně šťastný život. Jo. A otázka ale je, jestli ta dnešní společnost klade vlastně ty společné hodnoty do popředí, anebo ne. Zygmunt Bauman říká, že v souvislosti s postmoderní situací člověka a mluví tzv. Tekuté společnosti, takže jsme pořád více nervózní z toho, že nás atakují různé podněty a my se snažíme uspokovat různé své vlastní potřeby a takovým trošku nekonečným způsobem. A jsme z toho v podstatě jenom vykolejení, protože ty potřeby samozřejmě není možné plně uspokojit. Ano, asi něco podobného je i v jádru třeba asijského buddhismu. Je to utrpení vlastně z nemožnosti naplnění tužeb. Když se podíváme na tendence, které jsou jako odstředivé, jo? To jsou vlastně tendence, které město rozbíjí, které město explodují, které v podstatě město narušují, tak můžeme potom vidět určité symptomy, což je třeba takzvaná sídelní kaše, suburbie, předměstí, paneláky na naležato, kde lidé mají představu, že budou žít své soukromé, šťastné, individuální životy a že to je to vlastně to ultimátní naplnění toho štěstí. Jo? Uh,
Samozřejmě, že takovéto štěstí ale není vyhraženo pro každého. Šťastní mohou být jenom ti, kterým se to podaří a kterým se podaří také někdy teda bohužel na úkor samozřejmě ostatních, protože ono v té společnosti v rámci takového určitého zachování energie a hodnot, tak když někdo je výrazně bohatší, tak často to bohužel je na úkor toho druhého. Tak potom je potřeba se samozřejmě i úspěšně proti těm ostatním jako vymezit, abyste si to vlastní bohatství dokázali opečovávat a chránit. A potom to město se začíná vyvíjet způsobem, kde se určité části společnosti vzájemně začínají oddělovat. Toto je soukromá ulice, je to soukromá ulice v Praze, vidíte, tady je soukromý pozemek, vstup pouze pro majitele rodinných domků a vidíte tam tu bránu s těmi špičkami. Samozřejmě, když se posouváme víc a víc na východ, jo, když potom jdete do Polska, jo, tam už si všimnete, že už na zvoncích nejsou ani jména lidí, tam už jsou jenom čísla, posunete se ještě trošku dál do Ruska, tam už stojí co těma branama ta soukromá ochranka s tím Kalašnikovem, a pak jdete do Jihoafrické republiky a tam už jsou ty elektrické dráty s tím elektrickým proudem. Jo. A teď se vlastně jako ptáte, jestli to je to město, ve kterém chcete prožít svůj život. A když potom z takové brány vyjedete, tak máte v autě v palubní desce, protože pěšky samozřejmě nemůžete vyjít, to byste nepřežili, tak tam máte samozřejmě zbraň skovanou, jo, protože když zastavíte na červené potom někde mimo takové místo, tak není bezpečné. Samozřejmě architekti se na tom často spolu podílí. Jo? To je detail takového plotu, jo? To je velká chuchle v Praze. Jo? Takové to ploty, tam je vlastně takový ten velký plot, že jo? S těmi bodci dole, a také na každý 20 metrů je takový sloupek. A víte, co tam všechno je? Já ani po Praze řečeno nevím všechno, co to je. To budou asi nějaké kamery tady to bude nějaké asi infračidlo, jako asi na noční snímání, tam jsou nějaké kamery na denní snímání, tam jsou nějaké reflektory. A to je takhle každý 20 metrů na tom plotu, je to takový jako velký soukromý pozemek, kde je 5 vil, i od velmi dobrých architektů, jo, i někteří jsou mý kamarádi. Ani nebudu říkat, kdo je ten investor, ale bývalý ředitel vlastně polostátní a energetické firmy, vlastně české největší. Ale když se bavíme o těch, kteří jsou ti šťastní, jo, kteří jsou ti šťastní a ti za tím plotem, tak se musíme také ale jako zeptat, kdo jsou ti ostatní, nebo co se teda děje s tím zbytkem. A když samozřejmě potom pocestujeme trošku po České republice, mimo velkou chuchli, tak potom zjistíme, že v Česku je poměrně dost takzvaných vyloučených lokalit a jejich počet, kterých žijou desítky tisíc lidí. A toto je moje fotografie třeba z Chánova, a už je to pár let zpátky, kde ten počet těch vyloučených lokalit ovšem jako bohužel stále narůstá. Toto není Indie, jo, to bychom si mohli říct, ano, to je možná Indie, to se nás netýká. Je to místo, které je to pár týdnů, možná ani ne, navštívil papež František, to je sídliště Luník 9 v Košicích. Některé domy už jsou v takovém stavu, že nejsou opravitelné, ani ty sociální problémy nejsou řešitelné, takže ty domy se musí zbourat. No, to je zajímavá studie ze Spojených států, z Brooklynu,
kde se výzkumníci z univerzity se snažili dohledat, kde je bydliště pachatelů trestných činů ve městě. Policejní statistiky vždycky pouze sledují, kde se trestný čin stal, na kterém místě se stal trestný čin. Ale nikdy nesledují, kde ten člověk, který ten trestný čin spáchal, kde on vlastně ve skutečnosti bydlí. Takže tohle to je Brooklyn a to jsou místa, kde bydlí lidé, kteří páchají trestné činy. Tohle to je stejný Brooklyn, to je ten stejný Udoris a tady jsou oblasti, kde žijí nejchudší lidé. A toto je stejný Brooklyn, akorát víte, trošku jiné měřítku, je trošku zazoomovaný a zvětšený, tak ty bloky, které jsou nejtmavší, tak to jsou bloky, kde veřejný rozpočet musí vydávat nejvíce peněz za věznění delikventů. Vidíte, že ty mapy se do značné míry překrývají. Když ještě zazoomujeme zase Brooklyn, jo, tak vidíte dva typy městské struktury. Takové historické město, to je půdorys, jo, s blokovou zástavbou, s ulicemi. Jo, a tady vidíme takové jako trošku sídliště modernistické, bloky. Jo, bloky, nejsou tam ulice, jsou tam bloky v zeleni a tak dále. A ty částky v těch dolarech, to jsou právě ty náklady na věznění jednotlivých delikventů. A vidíte, že v té části toho modernistického města, kde se koncentrují hlavně, kde se hlavně koncentruje sociální bydlení, tak tam jsou ty části největší. A v některých blocích, to jsou ty věžové domy, tady vidíte, tak tam se to kumuluje obrovským způsobem. A je to jeden blok, kde náklady na roční věznění těch delikventů rostou až do výšky 4 milionů dolarů ročně. Oni se samozřejmě ptají potom, ti výzkumníci, kdyby vám takhle někdo dal na stůl 4 miliony dolarů a zeptal se vás, co s nimi chcete dělat jako dopředu, jestli je chcete dát na věznění lidí, anebo jestli část těch peněz by nebylo možné dát na nějaké preventivní opatření, aby ty lidé nemuseli být uvěznění a aby se v podstatě i ty veřejné prostředky ušetřily. A to jsou různé podpůrné programy, samozřejmě asistenční programy, programy, které se věnují plánování města a zlepšování prostředí ve městě a tak dále. Tak samozřejmě většina těch politiků potom řekne, aha, jako chytnou se za hlavu a řeknou, teď to je vlastně velmi drahé a jako ty lidi zavírat. Víte, že Česká republika patří se svou přeplněností věznic, také takovým jako takových špičce jako jo. Samozřejmě to vyvolává obrovské napětí ve společnosti. Jo, toto jsou zase demonstrace ze Spojených států třeba, ale dovedete si představit, že u nás jsou některá hnutí a strany, které také jedou na vlně právě sociálního napětí ve společnosti. Dalším fenoménem, kterým se naše města setkávají, tak je stárnutí. Už jsem to tady trošku zmínil. Tady vidíme ten strom, který je spíše má, je to ten strom, který má úzký kmen a velkou korunu, na rozdíl od takového toho jehličnatého stromu, který má širokou základnu a zužuje se směrem nahoru. Takže toto je typický strom stárnoucí společnosti, kdy mladí lidé jsou vlastně v jejich méně než těch starších a ta vlna těch starších lidí vlastně posouvá do vyššího a vyššího věku. To byla Česká republika. Pro starší lidi ta dnešní města vypadají poměrně jinak než pro ty lidi, kteří jsou v aktivním věku nebo jsou mladí. Toto je výzkum Fakulty sociálních studií z Brna, které zkoumalo 8 největších českých měst a ptalo se starších lidí, seniorů, jak vnímají svá města.
48% z nich, to znamená, to je téměř polovina, tak říká, že je tam příliš mnoho dopravy v tom městě, že, je to, že ta doprava je nepříjemná. 40%, téměř polovina, říká, že je tam příliš heren a nočních barů, které vlastně je ohrožují. A 40%, téměř 37% říká, že chodníky nejsou zimně udržované natolik, aby oni mohli bezpečně jít ven, když je náledí. Takže se stávají v podstatě vězni ve svém vlastním městě. Dále se to týká vandalismu, graffiti, špatné možnosti přecházení ulic, chybějících parků a podobně. Souvisí to samozřejmě i s úpadkem veřejného prostoru. Města se často soustředí na centra, soustředí se na hlavní náměstí, která jsou výkladní skříní, ale často, když pojdeme trošku dál na okraji města, třeba na sídliště, a díváme se, jakým způsobem jsou udržována nebo jakým způsobem jsou rozvíjená, jak zkvétají, tak ty peníze už často nestačí. Jo? Naše města často trochu trpí tím, že mají možná až příliš veřejného prostoru. V Tokiu pro srovnání tam nejsou vlastně skoro žádné veřejné parky. Když se zeptáte, kde je nějaké náměstí v Tokiu, tak všichni si ťukají na hlavu, jako co myslíte jako náměstím, protože náměstí vlastně neexistují vůbec. To jsou jenom křižovatky. A takže jako kamarád, co byl v Indii, tak ptal se lidí, jako proč nechodí do parků, nebo kde jsou ty parky, tak mu odpověděli, ale jako v parku my žádné peníze nevyděláme. Jo? Prostě ten život, ta realita jako, a ten tlak té společnosti, ekonomický tlak v mnoha částech světa je takový, že v podstatě ta města jsou nucena fungovat mnohem efektivněji, jo? Mnohem řekl bych ekonomičtěji. My žijeme v podstatě poměrně luxusním způsobem v tomhletom. Zmiňoval jsem nákupní centra, velká nákupní centra, která rostou v našich městech a vysávají peníze z těch měst na úkor místní ekonomiky, na úkor příjmů vlastníků domů. Samozřejmě, když se ty obchody z parteru ulic přestěhují, protože ta kupní síla ve městě, jako je Písek, je omezená, ten počet těch peněz, co tady jsme schopni třeba utratit v Písku, tak je stejný víceméně. Tak buď ho utratíme v obchodě, který je tady na náměstí, ten profit, ten vlastně z toho ta marže, tak z toho ten obchodník zaplatí nájem majiteli toho domu a může ten dům z toho ten majitel opravit. Může opravit fasádu, to může investovat do toho, může dát muškáty za okna. Když se ten obchod ale přesune do nákupního centra, které vlastní nějaká nadnárodní společnost, ty peníze v tom městě nezůstávají. Ty peníze odchází někam pryč a to město potom se vyprazňuje, chřadne a domy chátrají. To jsou skutečné fotky z Ostravy, že máte potom jako obchody na pronájem, ale nikdo tam nechce pronajmout, nebo tam vznikne potom nějaký bar třeba. Dalším tématem, které jsem trošku nakousil v případě New Yorku a který souvisí s tou schopností hospodařit s prostorem, je uvážlivé užívání individuální automobilové dopravy. To je stejná skupina lidí. Tohle to je takový jako jednoduchý diagram. Jo? Tady to je stejný počet lidí. Tady 50 lidí, 50 lidí, 50 lidí. Jo? Ta skupinka. Tolik prostoru zaberou jejich dopravní prostředky, když každý z nich přijede vlastním automobilem do toho města. Tak tohle to je prostor, který je potřeba v tom městě vytvořit, aby ti lidé mohli do toho města přijet a zaparkovat. Tolik prostoru, to je ten autobus, je potřeba, když všichni přijedou jedním autobusem veřejnou dopravou. A tolik prostoru je zapotřebí, když přijedou všichni na kole. Neříkám, že je potřeba jezdit na kole všichni, že všichni teďka se jdeme na kole, musíme jezdit na kole.
Jo? Někdy prší třeba, že jo? Nebo někdy někdo nemůže jezdit na kole. Neříkám taky, že všichni musíme jezdit pořád autobusem, protože někdy ten autobus nestaví, někdy nejede. Ani neříkám, že musíme zakázat auta. Jo? Ale když se vrátíme k tomu prvnímu obrázku multimodální ulice, tak dnes se snažíme umožnit všem uživatelům toho veřejného prostoru, aby mohli jednoduchým způsobem přesedat z jednoho dopravního prostředku na jiný, aby především ta struktura města ale byla založená na tom nejzákladnějším dopravním prostředku, a to je chůze. Když to město je vytvořené pro chůzi, tak vy nepotřebujete často ani tu veřejnou dopravu a už vůbec nepotřebujete tu individuální dopravu typu aut, automobilů, protože vy většinu těch svých potřeb během dne obstaráte pěšky. Anne Hidalgo, primátorka Paříže, tak ta vyhlásila už na začátku svého období, před 2 nebo 3 lety vyhlásila, že z Paříže chce udělat 15-minutové město. 15-minutové město znamená, že během 15 minut pěšky dojdete všude, kam potřebujete během dne. To znamená, dojdete do obchodu, dojdete k lékaři, dojdete do školy, dojdete do práce, dojdete do parku. Takže během 15 minut pěšky dojdete všude. Samozřejmě to město je potřeba na to připravit. Ale opačně, když město naplánujete od začátku pro automobily, takhle byly často bohužel plánovaná modernistická města typu sídlišť, já vůbec nemluvím o americkém automobilovém městě typu Detroit, tak taková města, když jsou vytvořená pro automobily a pro lidi, tak v nich nikdy nikam pěšky nemůžete dojít, protože ty vzdálenosti jsou tak obrovské. Ty vzdálenosti mezi těmi cíly, které potřebujete dosáhnout během toho dne, jsou obrovské. Tam nemůžete dojít nikdy a to město není možné ani nikdy přestavět na pěší město zpátky, protože rozparcelování a majetkové poměry, vlastně vlastnictví těch pozemků a inženýrské sítě podzemí, které ani nevidíte, ale ty předurčují měřítko těch ulic a toho města na stovky let dopředu. To město je navždycky poškozené, v podstatě zkažené. Samozřejmě automobily přináší problém především prostorový. Jo? Každé to auto je v provozu maximálně 10% času za den. 90% času stojí. A stojí buď u vašeho domu, nebo stojí u vaší práce, nebo stojí u vašeho obchodu. Takže těch parkovacích míst vlastně potřebuje poměrně hodně. Zabírá obrovskou spoustu prostoru, který není možný už použít pro nic jiného. A často ani pro to základní, jako je chůze po městě. Toto jsou třeba obrázky z Brna. Samozřejmě ta méně úspěšná města tak říkají, zakažme auta. A to je chyba. Ta úspěšnější města ta nabízí všechny ostatní lepší varianty vůči automobilové dopravě. Mnoho měst se potýká se špatným plánováním. A to, co jsem vám předtím ukazoval, tak jsou často důsledky špatného plánování. Kolaps územního plánování. Mnoho měst nemá ani třeba městského architekta. Já jsem tak slyšel, tak třeba Písek má, takže patříte mezi těch šťastných 120 českých měst, která mají svého městského architekta, na rozdíl od dalších zhruba 500, které nemají. A jedním z problémů, řekl bych naší části zeptal nejenom, je i korupce, kdy často ty reprezentace státní nebo městské se nechovají profesionálně dostatečně. A potom ten veřejný zájem samozřejmě trpí. Určitě jste slyšeli o Corrupt Tour, kde cestovní kancelář založila velmi úspěšné prohlídky města po korupčních památkách Prahy. Já jsem obsouval jedni z nich jednu takovou procházku po Praze, jenom kolem jednoho bloku v centru města jsme obešli, trvalo to víc jak hodinu, protože těch korupčních problémů kolem toho jednoho bloku bylo tolik,
že jsme už jenom pár kroků. Ale máme štěstí, že ty problémy, o kterých jsme mluvili, ty jsou pryč, ty jsou jinde. Tokio, Detroit, já nevím, Praha, jo. My jsme tady v Písku, ne? Krásný písek, skvělý, všechno funguje, Vltava, krásný most, stromy, příroda, obchody, lidi, skvělý, jo? Kultura, knihovna, no. Ale pozor, i krásný písek ohrožují ještě další fenomény, které jsou neočekávatelné a nečekané. Jsou tady klimatické problémy, které náš dosah na ně je poměrně omezený. A ať už jsou to povodně, jo, máte tady řeku, nebo je to velké sucho, klimatická krize, jo, zvyšující se teplota ve městě, tak to jsou výzvy, kterými se teď všichni setkáváme. Ekonomická krize, pandemie, globální pandemie typu koronavirus, politická nestabilita, snad to teďka bude lepší trošku, případné teroristické hrozby, jo, se globální politika. To všechno jsou obrovské zase zásahy na, do fungování města, na které se musí všechna města připravovat. A často není možné se na ně připravit bez spolupráce s obyvateli. Protože ty problémy jsou tak velké a tak nečekané, že vyžadují spolupráci těch městských samospráv a toho městského managementu se svými obyvateli a musí se to propojit dohromady. Když byla Praha zaplavená, tak samozřejmě ti radní by nezachránili části Prahy, kdyby začali v tom malém počtu plnit ty pytle s pískem. Všichni pomáhali, ne, že by se to všude podařilo, ale jsou to obrovské výzvy, které nás možná v blízké budoucnosti čekají a s kterými se už dnes setkáváme. To je stanice metra. Jo, dneska, do dneška, když jedete metrem na mnoha stanicích v Praze, tak v tom tunelu jsou takové rysky, takové měděné tabulky s ryskou a s datem 2002. Ta ryska ukazuje, kde byla voda. Jo, ta stanice metra ještě, to ještě 100 metrů dolů, prostě nástupiště a všechno, a ty vagóny zaplavený a tak dále. Asi si to trošku pamatuje. My se tady jsme se bavili hlavně o městě a poslední obrázek je, co se děje mimo město. Já to možná jenom takhle jedním obrázkem ukážu, jenom jeden z mnoha problémů, které naše krajina potýká, je například vizuální smog. Ale to je jenom taková hozená, řekl bych, rukavička pro další diskusi a tím bych ji chtěl právě zahájit. Já jestli teď můžu, tak bych pozval ředitele Institutu pro památky a kulturu Aleše Kozáka, aby jsme provedli teda ono losování, které jsem zapomněl zmínit v tom správném pořadí na hned v úvodu. Já bych možná teda ještě něco dvěma slovama řekl o té knížce. Já jsem nikdy nemyslel, že budu mít co dočinění se vzděláváním dětí. Jo, celý můj život byl spojený s vzděláváním architektů, protože jsem byl 7 let šéfredaktorem profesionální architektonického časopisu ERA21. Potom 5 let programovým ředitelem urbanistické mezinárodní konference RISA, kde jsme se potkali i s Alešem třeba. Ale potom jsem odejel, napadlo mě, že by bylo zajímavé právě načerpat nějaké inspirace ve Spojených státech, tak jsem napsal si grant na Fulbrighta. A byl jsem několik měsíců v Chicagu. A vůbec jsem nečekal, s čím se tam potkám. Chicago je totálně dysfunkční, rozpadající se město, kde se nemluví o segregaci, ale o hypersegregaci. Všichni znají takovou tu stříbrnou fazoli od Aniše Kapoora, kde se všichni fotí, ale když jdete o pár ulic dál, tak tam už to tak příjemné není. Za jediný víkend, co jsem tam v srpnu byl, tak bylo 74 postřelených a z toho 14 lidí zemřelo. Já jsem na vlastní oči, já jsem bydlel v té lepší čtvrti, řekl bych, té, kde se tolik nestřílí. A na vlastní oči jsem viděl, jak kluci prostě projeli kolem telefonujícího pána a on se jenom ohlídla telefonem, měl ruce. Jo? A jako je to město, kde jsem si říkal,
to není vlastně to město, kde bych chtěl žít. A právě Čikáská nadace architektury má nejambicioznější program vzdělávání mládeže a dětí na světě. Říká, že to je ta budoucnost měst, a když ztratíme mladou generaci, tak ztratíme budoucnost našeho města. A vytvořili komiksovou učebnici pro školáky, jak, co by měli od svého města chtít a očekávat v budoucnu, aby se o to zasadili. Když jsem přijel sem, tak jsem myslel, že by bylo fajn něco takového mít také tady, ale ta knížka celá se zabývá historií Chicaga. Všechny ty reálie byly o Chicagu, tak jsem vlastně sednul a napsal knížku úplně znovu. A je to knížka o středoevropském městě a jmenuje se to Město pro každého. Tradice českého středoevropského města je právě ta tradice, to je sdílené komunity městské, které jsem mluvil na začátku, kde se lidi potkají a potkávají proto, protože si myslí, že je to pro ně přínosné. Ale co jsem si z té učebnice chicagské vzal, je ne ten obsah, ale ten princip. Ta knížka byla celá založená na tom, že popisovala jenom to, co nefunguje a ty problémy, kterými se obyvatelé města, vlastně dětští hrdinové, setkávali v minulosti, v současnosti a budou setkávat v budoucnosti pravděpodobně. A já jsem tu knížku četl a byl jsem pořád víc a víc nervózní, protože tam se neukazovala žádná řešení, jak ty problémy řešit, jenom ty problémy narůstaly. Takže to stejné jsem udělal v téhleté knížce. Zabývá se 14 největšími problémy českých měst. Písek tady není, no, to je zajímavé. Je tady hodně problémů z mnoha měst. Ale je tam jako optimistický závěr. Je tady optimistický závěr, to je závěr. Optimistický závěr, no, ten tady je a je tady i pár dobrých příkladů. Je tady pár příkladů dobré praxe, tady vidíte právě Maria Hilfer-Strasse, kterou jsem zahajoval ten náš dnešní úvod před a po. A pak jsou tady příklady z Berlína, z New Yorku, jako zajímavý z Kodaně, to zajímavý řešení z Bordeaux. Co bylo pro mě od začátku hrozně důležité, bylo, že proto, abychom mohli ty problémy komunikovat, tak je potřeba zvolit ten správný jazyk. A to je vlastně i využití vlastně vizuálního jazyka, ilustrací. Jo, mi bylo jasné, že to musí být nejméně půl na půl. Oslovil jsem skvělé výtvarné umělce české Davida Béma a Jiřího Frantu, kteří jsou mimo jiné mají úžasnou svoji vlastní tvorbu, ale také se zabývají ilustrování knih. Oni tvořili to úžasné modely, 14 obrovských modelů, které ilustrují ty jednotlivé problémy. Takže to je třeba kapitola doprava, tomu udělali pro model doprava. To jsou obrovské na celou místnost, obrovské modely, které potom Pavel Horák fotografoval a si tady vyhráli, tady vidíte tady stoka, jo, a ve stoce plavou instantní nudle čínské, jo, třeba, jo, jo, a tady to pouští do toho tu a tak dále. Takže ta knížka se dá číst v mnoha vrstvách a mám velkou radost z toho, že letos na jaře na největším knižním veletrhu dětské knihy ilustrované na světě v italské Bologni, tak ta kniha dostala cenu za nejinovativnější dětskou ilustrovanou knihu na světě. Je to cena New Horizon 2021 a ta knížka příští rok by měla být v německém jazyce a je už přeložená do angličtiny a teď se bavíme s dalšími vydavateli po světě, takže já jsem na jaře už napsal i vlastně tu mezinárodní verzi, kde je méně o Olomouci a Ostravě a Litomyšli a tak dále. A je tam trošku více o Sydney a Soulu a dalších městech. Takže je to docela, řekl bych, prima úvod do problematiky. Za jedno odpoledne se to dá přečíst a jak jste tady slyšeli, tak i v knihovně si to můžete za jedno odpoledne u kafíčka přečíst. Takže kdo se chce něco dozvědět o plánování měst v současné době a třeba se do toho zapojit ideálně, co ta poslední kapitola vyzývá ke spolupráci, protože jinak než společně to opravdu nedáme, tak určitě se na to prosím podívejte.
A teď to vlastně budeme asi teda losovat tu knížku, no, jo, takže takže tady bude to. Poděkovat, že si nám jednu knihu věnoval do naší soutěže, kdy my vlastně naší redakce se věnujeme trošku jiným tématům, nebo architektuře taky, ale spíš té historické tradicí. Ale ono to spolu souvisí a myslím, že se o tom ještě budeme dneska bavit a hovořit a diskutovat. A my máme vlastně 12 měsíců a každý měsíc vybíráme nějakou parádní knížku, kterou chceme našim čtenářům poskytnout v rámci jako soutěže. A vybrali jsme si teda knihu o městech pro listopad. A teď losujeme jednoho šťastného výherce. Takže prosím, samou výchá posudím. Výborně, já se předívám. A tam jsou co jednoky výstečcí vlastně? Jména těch hlasujících lidí. Aha, takže lidi se přes internet se nějakým způsobem jako přihlašovali, jo? No, tak to je napínavý. Tak třeba tady. Tak jestli bys prosím přečetl? Takže, a to je výherce té knihy teda. To můj pošlem, ano. Takže výherce knihy je Tereza Hurská. Takže Tereza zde asi není, protože to je z rámci celé České republiky. My Tereze gratulujeme, knihu ji pošleme a těm lidem, které jsme nevylosovali, tak aspoň pošleme náš časopis pro památky, který jsem přinesl na tu přednášku a pro vás je zdarma k dispozici u východu. Takže moc děkuju a pojďme diskutovat. Díky moc. No, takže my jsme se rozhodli, že nebudeme se povyšovat a sedneme si tady dolů. A budeme se, aby jsme se na sebe dobře viděli a byli jsme s váma v očním kontaktu a nemuseli se zaklánět hlavu. Já myslím, že tady zaznělo spousta věcí, o kterých asi každý z nás někdy přemýšlí, pokud žije v jakýmkoliv městě. Já jsem třeba narozený v Budějovicích, šel jsem ve Strakonicích, jsem sem chodil na střední školu, teď žiju už dlouhodobě v Praze, takže mám, dejme tomu, nějaký srovnání toho, jak některé ty města prospívají nebo neprospívají. A protože jsme v Písku, tak se asi můžeme ve všech těch tématech s Osamem bavit tak, aby jsme si mohli říct a mohli jsme se bavit o tom, že Písek je určitě krásné město, ale i tady zřejmě najdeme nějaký problémy, protože kdyby bylo tak skvělý, tak by rozhodně bylo asi větší povědomí o tom, jak je Písek skvělý. Já mám osobně Písek rád, protože tady dneska, když jsme přijížděli společně, aniž bychom to věděli, autobusem, tak vlastně jsme se shodli na tom, jak tady ten Písek vlastně jako se rozpínal vlastně v prostoru a v čase. Tady je prostě historické centrum, které nějakým způsobem prostě už ohraničené těma hradbama a pak následují určitý vývojové etapy, které jsou stavebně prostě odlišené. Není to takový ten myš-maš, který je třeba ve Strakonicích, kde prostě historický centrum ze 40-50% zmizelo, stojí tam prostě divný paneláky nebo ošklivý paneláky, který... Takže čeho by se měl městský architekt z Písku vyvarovat a na co by měl naopak klást důraz? Nebo vlastně nejenom v Písku, ale jakýkoliv městský architekt, na co by měl klást největší důraz a čeho by se měl při tom územním plánování, při tom rozvoji toho města jako vyvarovat? No, dneska se mluví hlavně o kvalitě života. Jo, dneska se mluví o kvalitě života. Nemluví se možná tolik už o HDP, dokonce se někdy mluví i o štěstí a o indexu štěstí, jako, řekl bych, takovému jako jinému způsobu měření úspěchu. A protože se zjistilo, že vlastně jako to HDP nezcela jako pokrývá všechny ty hodnoty, které bychom chtěli sledovat. Jo? A některá města mají už i speciální radní nebo komisaře pro štěstí. Jo? A myslím si, že to je zajímavá idea, ale ve souvislosti s tím městským plánováním, tak určitě ta obyvatelnost těch měst, tak ta je měřitelnější z mého pohledu. Já přesně nevím, jak se měří to štěstí, ale ta obyvatelnost, tak ta má hodně kategorií, že jo? A to je právě třeba možnost se vlastně jako v krátké době
vlastně pěšky dostat za těmi všemi svými cíly, žít v bezpečném, zdravém prostředí, které vás nijak neohrožuje, kde můžete děti poslat si hrát prostě na ulici, kde, když jste starší člověk, tak vlastně to město necítíte jako nějakou nebezpečnou bariéru nebo nějaké nebezpečné prostředí, kde v podstatě funguje i živá komunita lidí, kteří spolupracují. Já vždycky říkám, že město nejsou ty domy a ty cihly a ten beton, ale město jsou lidé a vztahy mezi nimi. A když to město je krásné, jako řekl bych, že centrum Písku na to nejenom, že aspiruje, ale že je krásné, tak to znamená, že ty vztahy v tom městě, přinejmenším v tom centru, fungují. Jo, že fungují. Takhle když člověk jede třeba někam na západ od nás a kde chodí po nějakých krásných městech v Nizozemsku nebo kdekoliv a vidí, jak je to všechno takové opečované a upravené, tak to znamená, že ta města vlastně fungují, že ty lidé spolupracují, mluví spolu, mají nějaké, vlastně reinvestují třeba svoje příjmy do toho města, protože vidí v tom městě svoji další budoucnost. Když naopak jdete do nějakého jiného města, kde se válí spousta odpadků, jsou rozbité chodníky, prázdné domy, obrovské spousty brownfieldů, které jsou nevyužité, proluky, chátrající město, město, které je zahlcené automobily, na ulici nikdo není, nebo se ti zbývající se jenom dusí. Tak si říkáte, jako tady je město, kde mezi lidmi něco nefunguje, kde jsou ty vztahy poškozené. Já se třeba pohybuju v Liberci, kde pracuju, v bývalých Sudetech, neznám zničenější město v České republice, než je Liberec. Příšerné chyby urbanistické, na automobilech založené město, chodníky jsou takhle úzké a v okamžiku, kdy si myslíte, že už to nemůže být užší, tak oni se úplně ztratí a ten chodník tam najednou není vůbec a musíte přejít na druhou stranu. Jo. Je to úplně, některým se je opravdu jako šokující, jsou tam spoustu prázdných domů, které chátrají a tak dále, tak dále. Takže i ten veřejný rozpočet je poměrně jako vydrancovaný, jako jo, protože ta předchozí radnice na základě nějakých docela chybných a řekl bych jako fakt jako i kriminálních smluv vlastně vybrakovala celý veřejný rozpočet. Jo. Takže to si myslím, že v základu je, že lidi vlastně by měli spolupracovat. Takže když se vrátím k té otázce, co by ten architekt nebo ten politik, který chce to město dál zlepšovat, měl dělat, tak by měl komunikovat co nejlépe se svými sousedy. No a nikdo jiný v tom městě není a nebude než ti sousedi a vlastně to město bude jenom takové, jaké si ho vy tady jako uděláte. Jo? Nebude žádné jiné. Tak samozřejmě k diskuzi, jestli tohleto ty politici a potažmo i ten architekt jako dělá, ale určitě by to dělat měl, jakým způsobem je ideální vtáhnout ty lidi do té debaty, protože mám pocit, že spousta lidí reaguje případně na to, co se děje v jejich nejbližším okolí. Dám příklad, prostě je rozbitý chodník v mý ulici, takže možná podepíšu petici, aby se opravil a zašlu ji někam na městský úřad. Ale to, že třeba o dvě ulice dál je to mnohem horší, nebo tam není, jak jsi říkal, vůbec žádný, už mě vlastně jako úplně nezajímá. Mám pocit, že lidi, přesně jak to bylo v té prezentaci, jsou spíš dneska víc já než my. Takže jako, jak je zapojit tak, aby přemýšleli, nechci říct globálně, ale jako v nějakým širším záběru, aby jako, ne, když bydlím na Hradišti tady v Písku, tak že mě nezajímá to, co je prostě na druhé straně. Někdy je to tak, že jsou ve městě jako aktivní občané, ale ta politická reprezentace nebo samosprávy vnímá ne jako spolupracovníky, kterým jde o společnou věc. Ale jako soupeře. Ale jako soupeře. A nebo jako potížisty. A nebo jako opozici, nebo jako kverulanty a tak dále. A místo toho, aby se začali třeba bavit, a protože jim v podstatě jde ve výsledku o to velmi podobné, jenom třeba ty názory se trošku liší. Tak místo toho, aby začali spolupracovat, tak začnou tříštit ty síly. Jo? A myslím si, že je důležité
dát lidem pocítit, že v podstatě jsou vítáni, jejich aktivita je vítána, protože u nás se často ta diskuse opravdu redukuje na to, že se ve výsledku to zlepšování deleguje na tu reprezentaci. Ale myslím si, že co ještě moc neumíme, tak je zapojovat právě obyvatele města do toho zlepšování nejenom jako slovně, nebo nejenom v těch předvolebních různých mítinzích, ale i v průběhu normálně každodenního života. A to jsou právě různé ty spolky, sdružení, které dělají, organizují spoustu akcí a ve spoustě městech to funguje. I tady to určitě funguje, protože jsem pochopil, že třeba organizátor této dnešní diskuse je taky takový nějaký podobný spolek. A myslím si, že to právě je jako podhoubí, živé podhoubí toho města, z kterého, kde vlastně ti aktivní občané se vlastně potkávají, jo, a diskutují, kam by chtěli dál směřovat. A myslím si, že tam to je jedna věc. A druhá věc je, že je potřeba i učit zase, a to zase vracím trošku k té knížce, učit vlastně ty, zase ty mladé lidi třeba, nebo i děti a studenty, že to město, které zdědili nebo zdědí po nás, tak že není navždycky, tak, že není takto dané, že ho můžou sami zase dál měnit. A ne všichni, to jsem, já takhle, jak jsem prostě architekt a jak se potkám hlavně s architekty, tak mi to přijde samozřejmé, ale když se takhle bavím s někým třeba, kdo je jako z jiné oblasti, tak ono to není vůbec samozřejmé. Spousta lidí si myslí, že to, co tady je kolem, že to takhle prostě vždycky bylo a že to takhle vždycky bude, ale já se snažím učit ty děti právě pochopit, že každý z nich může cokoliv na tom změnit, že každá věc, co tady je v tom městě, tak někdo vymyslel, někdo to prodiskutoval, někdo to postavil, někdo to zrealizoval a jo, každý detail tady co je toho pódia, nebo tady toho všechno to světlení, všechno to někdo musel nad tím strávit hodiny, týdny a měsíce času a na té ulici a u každé dlažební kostky a u každého stromu a vlastně je v tom obrovská spousta přemýšlení, spolupráce a energie. A takže ten zážitek vůbec toho, že můžeme prostě do toho prostoru něco přidat, že můžeme v něm něco zlepšit, tak je hrozně důležitý to, jak vůbec prožít a myslím si, že ideálně, když je to součástí toho vzdělávacího procesu, když třeba na té základní škole nebo střední škole, když se v rámci nějakého projektu můžou ty děti něco naplánovat a třeba vylepšit něco na školní zahradě, jsou takové různé projekty, nebo navrhnout něco do veřejného prostoru a zrealizovat to, jo, třeba nějakou lavičku nebo nějaký záhonek. A už jenom to, že vlastně jako si člověk na to sáhne, a tak zjistí, že vlastně má tu moc, tu úžasnou moc vlastně ty věci měnit a zlepšovat. To je strašně skvělý a když takhle člověk poslouchá, tak mu vlastně přijde, že je to strašně snadný. A já bych do toho ale hrozně chtěl zahrnout faktor jako určitý míry rezignace té společnosti jako obecně, už na tu politiku, ať na tu celostátní, nebo na tu lokální. Pojďme teď k Písku. Písek má před sebou několik důležitých architektonických jako záležitostí. Jedna z nich je dostavba tady parkovacího domu na rohu u pošty. Potom, jestli jsem to správně všechno pozbíral, tak se tady má stavět nový plavecký stadion, byť starý tady stojí. A jsou další a další věci, nová sportovní hala, nevím co všechno. Je to přesně teď ta doba, kdy se, řekněme, trochu změnily poměry v parlamentu, co nevědět se zřejmě změní i na hradě. Je teď právě ta doba, aby se ta občanská společnost trochu jako aktivovala. A přesně pokud někdo nesouhlasí s tím, aby se stalo to, že na Václavském náměstí zbourají dům a postaví tam Primark, tak aby něco podobného nebylo v Písku. Je teď ta správná doba jako ty lidi aktivovat? Měla by ten nový establishment, jako za rok jsou komunální volby, takže tady v Písku se pravděpodobně trochu vymění radnice. Je teď, myslíš, že ta správná doba, že ta knížka přišla do té správné doby, aby ty lidi, těm lidem pomohla si uvědomit to, že vlastně on, každý jeden z nás může něco změnit a čím větší počet lidí se o určitou věc zajímá, takže ten výsledek je možná jako blíž, než si myslíme? Myslím si, že ta doba není úplně snadná, jako ekonomicky třeba, jo? A že je potřeba být velmi opatrný, co se týká těch investic,
tak aby ty investice pokud možno podporovaly ty slabší skupiny obyvatel. Já si myslím, že je tady spoustu ohrožených skupin obyvatel a že to jsou ti, kteří si často jako nedokážou vlastně sami pomoct. Ti lidé, kteří jsou střední a vyšší třída, tak ti si vždycky nějakou cestu najdou, jak to auto třeba zaparkovat, si myslím. Jo. Myslím si, že je důležitější mnohem umožnit právě ty nejlevnější způsoby a ty nejsociálnější způsoby života v tom městě. Jo. A to jsou právě asi investice do třeba těch společných, do té společné vybavenosti. Jo, já když jsem si byl zaplavat a zjistil jsem, že hodina plavání tady stojí 45 korun, tak to jsem byl úplně nadšený. Jako jo. To je prostě, to je, já nevím, to mi přijde jako cena jednoho piva možná, ne? To je prostě jako úžasný. No, dost možná, že už ne, no. Rozhodně ne 12 stupňového, a nebudu jmenovat, aby jsme nedělali zbytečně rychle. A přišlo mi to úplně skvělý a vlastně tam byly maminky s dětma, byli tam důchodci, byli tam prostě mládež jako sportovní, já nevím co, bylo to úplně mix jako řekli průřez všech lidí a to si myslím přijde, že je hrozně důležitý, aby nezmizeli anebo aby se podporovali takovýhle prostředí, který právě umožňují se lidem potkávat jako napříč těmi skupinami a vlastně pomáhali já se s tomu říká jako ošklivě, jako sociální mobilita, že jo, v čem zrovna Česká republika je velmi špatná, jako jo, zase třeba na rozdíl od Austrálie nebo zemí, kde by to člověk jako nečekal, jo, že když se narodíte v České republice do rodiny, kde vaši rodiče chodí jako dělníci do továrny, tak je vysoká pravděpodobnost, že vy taky skončíte jako dělník v továrně. A když se narodíte do rodiny, kde jsou rodiče vysokoškolský vzdělaní, tak je vysoce pravděpodobný, že budete zase vysokoškolský vzdělaní. Ale není to tak, že když se narodíte prostě do rodiny dělnické, že absolvujete vysokou školu. Jo? Bohužel. Takže si myslím, že vlastně ta podpora právě té rozkvěté společnosti je vlastně ten sdílený rozkvět ve výsledku. Jo? A takže investice určitě do sportovních zařízení, kulturních zařízení, spolkových aktivit, všeho, co vlastně pomáhá tu komunitu posilovat, tak je určitě mnohem lepší než investování z mého teda pohledu do nákupních center, parkovacích garáží a podobných věcí, které jsou vlastně nákladné a slouží jenom, řekl bych, menší části obyvatel a v tom dlouhodobém horizontu vlastně vůbec nejsou udržitelné. Že dneska se bavíme o klimatické krizi, o potřebě snižovat uhlíkové emise a to velmi razantním způsobem a to velmi, velmi razantním způsobem. Takže vůbec jako všechny tendence, které jsou vlastně odstředivé, podporují vysoce vlastně jako ekologicky jako náročné aktivity, tak v podstatě jsou zhoubné jako jo, ve výsledku pro všechny, jo, a to je, k tomu já počítám třeba i automobilismus, teda bohužel, jako jo, já si myslím, že třeba to jako není úplně ideální, no. No, jsou země, které velmi investují samozřejmě do vlakové dopravy třeba, že aby byla rychlá, pohodlná, komfortní a u nás se to taky částečně daří, no, ale my jsme prostě jako relativně takový chudá země, no. No. Takže nezbývá peníze na všechno, jo, to je problém. To asi nebude nikdy. No. Já bych se ještě zeptal v souvislosti s tím, co jsi říkal na to, jestli si myslíš, že jsi jako architekt můžeš dovolit jako upřednostnit nějakou skupinu lidí, jo. Dejme příklad, tady se bude rekonstruovat v Písku náměstí, kde samozřejmě to vypadá tak, jak to tam vypadá. Dneska jsi to tam viděl, stojí tam prostě dvě řady aut, jak tady Zbyněk správně říkal, říká se tady tomu vozová hradba. Takže samozřejmě některým lidem tohle vadí, že tam prostě chybí, třeba je tam málo zeleně, nevím, málo nějakých chilloutových jako míst. Na druhou stranu stojí druhá skupina, což jsou třeba podnikatelé, kteří tam provozují ty své provozovny, kteří zase argumentují tím, že když nemůžou prostě přijet lidi autem, nemůžou tam zaparkovat, takže samozřejmě jako tam nepůjdou, nebo a přesně dojedou si radši někam do nákupního centra, který stojí tady samozřejmě tamhle na Pražský. A
do toho se chová město tak, že vlastně buď strčí hlavu do písku a nic, jako tváří se, že ten problém si mají vyřešit nějak ty občani mezi sebou, ty skupiny. Myslí si, že si může ten architekt jako dojít k nějakému závěru, jak by to řešení mělo být ideální a pracovat, dokáže vůbec zpracovat všechny ty požadavky, dokáže to reflektovat, co po něm chce skupina A, B, C a D, aby z toho vznikl nějaký smysluplný projekt, který tomu městu pomůže? Určitě jo. Samozřejmě ta diskuse o tom, co od těch měst očekáváme, se pořád vyvíjí, takže žádné ideální řešení není, to musím říct na začátek. Vždycky je to výsledek diskuse. Takže no. Slovo kompromis je to, co by měl architekt s pokorou přijímat. Takhle, kompromis to je ten horší případ. Jo. Lepší je takzvané win-win řešení. Jo? To znamená řešení, které je lepší, než vlastně, která je vlastně dohodou, kde v vzájemné diskusi vznikne něco mnohem ještě lepšího, než kdyby se to byl kompromis, nebo kdyby to byla jednotlivá řešení, která jsou často protichůdná. Takže ono se často stává, že když si sednou lidi spolu, tak vymyslí něco ještě mnohem lepšího, než na co by sama ta jedna strana třeba jako nepřišla. Co se týká samozřejmě tady parkování v centru města, tak je to samozřejmě otázka, že jo, ty obchody je potřeba zásobovat. Jo. My se často bavíme o osobní dopravě, ale 10% dopravy je nákladní. Samozřejmě v tom časovém oddělení, když se to děje, tak to není velký problém. Jo. Když se třeba zásobuje v časných ranních hodinách, jak by to správně mělo být, tak nedochází k žádné kolizi s pěšími během dne. Ne vždycky se to dodržuje, takže potom, když na pěších zónách stojí dodávky celý den, tak samozřejmě je to obrovský problém, obrovská bariéra. Takže potřeba třeba jako zmanežovat a zorganizovat fungování toho města, stejně tak je to s odvážením samozřejmě odpadků že, a tak dále, taky v časných ranních hodinách většina město tak dělá, že logicky, protože tak to zablokuje celé město a celou dopravu. Takže spousta věcí se dá řešit takovou chytrou organizací, samozřejmě také i organizací dopravy, systémem zokruhování ulic, jednosměrek a tak dále, aby se průjezdná doprava eliminovala, protože když ty ulice zokruhujete tak, že do té čtvrti vjedete jednou ulicí a je to jednosměrkama zorganizované, takže zase zpátky vám nezbývá než vjet ve stejném místě, tak vy si tam nebudete tou čtvrtí nikam zkracovat cestu. Že jo? Takže se to opravdu, ta doprava se potom zredukuje jenom na tu místní obslužnou dopravu a tu průjezdnou úplně zrušíte, jo? Takže s tím sklidníte velmi, velmi ty ulice. A tak dále, takže těch řekl bych možností, jo? Dneska se mluví o zónách 30, nevím, jak to je v Písku, ale mnoho už velkých měst, nejenom Paříž, ale myslím, že to i Bordeaux, jsou to velká města, už mají celoplošně v celém městě 30 km za hodinu. Jo? A jenom na těch sběrných komunikacích, které mají dva a více proudů v jednom směru, tak tam je 50, ale jinak je všude 30, protože se zjistilo, že při těch 30 km v hodině obrovským způsobem se snižuje ta nehodovost, protože ten oční kontakt najednou mezi řidičem a ostatními účastníky toho provozu na ulici, tak je mnohem bezprostřednější a i v té blízké těch nízké rychlosti, když do vás někdo nabourá, tak to přežijete na rozdíl od 50 km za hodinu. Ano? Můžu se zeptat, Hanzo už to téma nakousl. V Písku začíná se mluvit o nové sportovní hale. Ano. Co by vlastně z toho pohledu měla splňovat moderní sportovní hala, kde by měla být umístěna, jak by měla vypadat? A ještě můžu to doplnit, měla by být jenom sportovní, neměla by být vlastně jako multifunkční, tak aby šla využít na vícero, jako pro vícero občanů, než jenom pro několik sportovců. Já jsem si ještě vzpomněl na jednu věc, protože jsem byl na konferenci pěšky městem a tam ukazovali skvělý projekt, ještě se vrátím trošku k té dopravě, školních ulic. Nevím, jestli jste to tady zkoušeli zavádět nebo ne. Problém je v tom, že více a více lidí vozí děti do školy, auty, jo. A potom, protože se ty ostatní rodiče začnou bát, že ty jejich děti, které oni nevozí autem, takže ti ostatní rodiče přejedou tím autem, taky začnou taky vozit autem. A pak už začnou všichni jezdit autem jakoby a vozit ty děti, jo. To je to mama taxi nebo papa taxi se tomu říká, že jo. A je to prostě úplně strašlivá záležitost, takže v mnoha místech teďka České republiky a nejenom, že jo, se zřizují takzvané školní ulice, kde v
určitou hodinu, to je třeba jedna hodina ráno, kdy ty děti jdou do školy, a jedna hodina odpoledne, když jdou zase ze školy, tak se ta ulice zavře zcela pro automobily. Jo? A ty děti prostě, a podporuje se to, aby ty děti chodili pokud možno pěšky do té školy. Případně se rodiče i domluví, že jeden z těch rodičů vytvoří takzvaný jako zase ten mama autobus, kdy vlastně je dovedou jako skupinku, že se domů je střídají se, že je jako skupinku dovedou do té školy bezpečným způsobem, jo, pokud opravdu. Ale tohle to je obrovský trend, protože samozřejmě od těch dětí je skvělý začít, protože tam ten problém vlastně jakoby tam z toho konce je velmi, velmi těžké to napadnout, jo, protože každý chápe, že ty děti jsou jako křehčí jako bytosti a málo kdo řekne, jako to je úplná blbost, jako to je my prostě budeme jezdit všude kolem škol autama. Jo. Takže to se jenom odskočilo. Potom k té hale samozřejmě je důležitý ten multimodální přístup, jako jsme mluvili o multimodální ulici, kde opravdu ta ulice je používána mnoha různými způsoby najednou a v různém čase a v různých místech, tak stejně tak s tou halou. Je samozřejmě klíčový, aby z hlediska té funkčnosti a ekonomičnosti takové obrovské investice, tak aby ta hala byla co nejvíce využitá. Co nejvíce využitá během dne, během různých období roku, že jo, to znamená, ať už, jo, aby prostě tam bylo co nejméně prázdných, aby byla co nejméně prázdná. To znamená, je dobré, když ta hala je multifunkční, dá se rozdělit různým způsobem, třeba na několik různých hřišť, nebo se spojí v jedno hřiště, dají se tam udělat koncerty, dají se tam udělat společenské události typu nějakých plesů, že jo? Dají se tam udělat firemní akce, protože samozřejmě i pro ten městský rozpočet je skvělým přínosem, když soukromík nějaký zaplatí nájem za firemní akci, za firemní večer, cokoliv, nějakou prezentaci a tak dále, nějaký kongres malý nebo cokoliv, takže opravdu ta často ty haly mají ta vysouvací hlediště, která se takhle ze strany takhle vysunou na těch kolejničkách, že jo, a tak dále. Takže skvělou halu, teď byla nominovaná do Národní ceny za architekturu, která se vyhlašovala v pondělí ve Foru Karlín, tak je hala v Modřicích, podívejte se na to, je to na kraji Brna, má taková menší čtvrť, byla na to architektonická soutěž, vyhráli to skvělí mladí architekti, vrhli halu, která je přesně tím, co tady říkáme, navíc je ještě z třetiny zapuštěná do země, takže vypadá o třetinu menší a v tom městě vlastně měřítkově neničí tu starou Sokolovnu, na kterou je vlastně jako připojená a která byla současně rekonstruovaná a stala se vlastně součástí toho objektu. Takže taková řešení jsou, je samozřejmě dřevěné lepé vazníky, prostě jak ekologické materiály a tak dále. Takže to jsou takové standardy, které už dneska si myslím, jsou asi jako běžné. Dobře očekávám, že třeba, když bude chtít do něčeho takové písek investovat, takže bude logicky, jako, nebo měl být asi stejnou cestou, protože takový hal se nestaví mnoho, je to obrovský výdaj. Já ještě bych navázal na to, co se ptal Zbyněk. Je i důležitý umístění v té lokalitě. Nevím přesně, které ty lokality jsou tady vytipované, ale pokud by to třeba bylo někde, kde předpokládáme při nějaký kulturní akci nebo sportovní akci zvýšený výskyt jako automobilů lidí, tak je to pravděpodobně dost závislý na nějaké infrastruktuře. Jak se tam dostanu, budu tam někde zaparkovat. Pokud to vybrané místo, které teď můžu říct, že opravdu nevím, kde to má být, nebude splňovat tyhle ty parametry, tak mělo by to město asi logicky hledat místa takový, který splní všechny ty ostatní náležitosti k tomu, ne? No, samozřejmě třeba i výhodné, když to zázemí té haly je možné používat i pro venkovní sportoviště současně. Jo. To já se nevím, jaká je situace v Písku, to mě třeba nadchlo i v těch Modřicích, že vlastně ty šatny, které jsou v té hale a které se používají vlastně v zimě, i tam třeba se jim vešel malý bazén, to jsem úplně koukal, jako jo. Tak současně ty šatny fungují i pro ta venkovní sportoviště, kde vlastně se z té haly vyběhne ven a tam jsou tenisové kurty, jsou tam nějaká další hřiště, takže to funguje vlastně celoročně, ale ta zázemí nemusí být tím pádem dvě, nemusí být zázemí někde pro venkovní sportoviště a někde pro vnitřní sportoviště, je to prostě dohromady, je to zase super ekonomické, že? Ještě je tam navíc podkroví, je tam bydlení pro školy v přírodě a sportovní kluby.
aby když je nějaký zápas meziměstský, anebo tak, aby se tam měly ty týmy nebo ty školní třídy ubytovat, kde ubytovat, a aby oni z toho zase mají další samozřejmě příjem a tak dále z těch. Jo, takže všechno zase je to promyšlené právě v tom, jak se do sebe ty jednotlivé aktivity zacvakávají, aby se vzájemně doplňovaly a aby to všechno bylo rentabilní, že jo? Já mám pocit, pardon, že se do toho vmyšlím, že u nás se prostě rozhodne. A všechny diskuse jsou až o tom. Byla jsem na diskusi o tom, jak se bude právě renovovat teda náměstí tady v Písku. Už je to zase pár let, už se o tom mluví strašně dlouho. Ano, ale už přišli s hotovým návrhem, tak to bude tečka. Pak se až ptali lidi, možná jste tam byl, jak se tam právě dohodovali ty podnikatelé s těmi, co chtějí odpůrci, audio a tohle to všechno. Ale už nebylo co řešit, už byl hotový projekt. Bude. A nikdo se třeba neptá. Třeba já jsem taky spíš odpůrcem aut a taky vyhrál přednost, kdyby tam nebylo, ale nikdo se neptá, jako co ty lidi vlastně potřebují. A já si osobně myslím, že pořád hlavní náměstí vypadá, jak vypadá, ale je pořád lepší než jiný chodníky. To je to přesně, co jste říkal. To je výstava, to je pro ty turisty, aby se podívali, ale jak jsme krásně opravili. Ale já chodím po chodnících, kde nevím, jestli náhodou nespadnu, do čeho zase nestoupnu. A říkám vždycky, podlaha je základ. Na co je mi krásný barák omítnutý, když se koukám dolů, do čeho šlapu. A to je přesně, jak to město nemyslí. To je jako doma, když budete mít krásný byt a roztrhaný koberec a přijde tam někdo, jak se bude asi cítit. Je to prostě hrozný. Vy jste čas navíc. Já jsem taky z Budějovic, ale žiju tady 30 let a cítím se Písečákem. Jsou prostě líní. Jsou líní chodit pěšky. Takhle malý město. To je neskutečný. Jo. Tady lidi jezdí autama. Proč? Já nechápu. My máme sice autíčko, máme, ale opravdu jenom, že jdem jednou na ten nákup nebo jdem do těch Budějovic. Jinak ho vlastně vůbec nepoužíváme. Já bych tam trvala teda. Ano, můžete. Včera jsem byla teda celý odpoledne v Budějovicích a na koncertu ještě na architektonické výstavě v tom domě tohle. A i ty architekti, kteří tam byli teda ze Slovenska, kteří vlastně se tam jako bavili potom a že mají velký plány a tak dále, ohledně i Evropské město umění a podobně, říkali, že teda jsou zděšení, jak na náměstí je strašný pohyb teda těch aut, jo. A všude se to tam jako opravdu, i my jsme se tam cítili ohroženi, až potom, když člověk vejde do těch úzoučky, panský a tak dále. No, ano, jezdí líní jsou, ale ono je to všude asi tak, jo. Ale tam je to opravdu to náměstí. Ale to nebude problém architekti tohle. Tam je ohledně, že to jsou nějaký tam prostě ty majitele, ty lékárny a tak dále a nějaký tohle prostě chtějí, aby to bylo co nejvíc těch parkovacích, prostě aby to bylo parkoviště. Jo. A ještě mám pro všechny ty odpůrce auta, takhle tak doporučuju krásnou zemi, kde vlastně by se vám možná líbilo, Severní Korea, tam prakticky individuální doprava automobilá prakticky neexistuje. Tam jsou na těch fotkách krásné ty osmiproudové silnice prázdný, protože tam vlastně auta mají jen ty představitelé té strany, a tak, takže asi tam. Já myslím, že Dánsko nebo Korán, to je tohle taky ideální, že je tohle. Ale potřeba jim podpořit třeba cyklistiku tady pochopitelně, nebo chození pěšky, no, ale to je to, že to někdo blokuje, jo, jsou lidi, ne, asi, ne, ono totiž i ten automobilismus je poměrně jako nákladný, jo, to vlastně není úplně jako malý výdaj, nejenom na samozřejmě to pořízení a údržbu toho auta a ten provoz, ty paliva třeba taky jakoby narůstají na ceně, vůbec nemluvím o té ekologii, jo, což je katastrofální, ale jako, ale potom samozřejmě na výstavbu všech těch silnic, parkovišť, parkovací garáží, jo, které jsou nákladné, nebo dokonce podzemních garáží, které jsou nejnákladnější ze všeho, jo. Tak vlastně to jsou všechno jako poměrně jako, to všechno stojí poměrně hodně peněz a jenom otázka, jestli peníze nechceme utratit nějakým trošku jiným způsobem vlastně, jo, a co, kde vlastně je ta kvalita toho života, jestli je to v tom, že nalijeme peníze do toho betonu jako všeho, anebo jestli třeba nechceme ty peníze dát třeba za něco jiného, jo, a takže jako ty peníze jsou jedny, jo. A vlastně ve výsledku, jak jsem říkal, tak ta planeta není jako nafukovací, jo. My si můžeme říct, já to auto, ale jako přesto chci, jo. Já si myslím, a já jsem to řekl i do novin, a pak jsem dostal spoustu anonymních, vlastně docela nepříjemných e-mailů,
že to je sobecký prostě. Jo, že v dnešní době je to prostě sobecký, protože jako na úkor té další generace, ne že teda, myslím si, že třeba Greta, že je hodně vypjatá, jo, ale ona má něčem pravdu, jako jo. Prostě jako vy, to bude ta generace, která tady bude žít, až tady už nepůjde žít třeba, jako jo. Jo, takže já jako by, jestli je to jako výběr auto, anebo jako žít na téhle planetě, tak já jsem radši jako žít na téhle planetě, jako třeba, jo, jo, popravdě řečeno. Jo, takže jako já to nechci jako úplně teda takhle vyhrocovat, ale začíná to být docela jako, začíná to být docela jako téma, no. Ještě bych tomu možná dodal, aby to vlastně vypadalo trošku rýpnutí, ale k té dopravě nebo k těm autům a k té veřejné dopravě, já sám třeba jako hodně, jako já jsem fanoušek třeba veřejné dopravy, mám tady rád písecký autobusy od roku 1993, který žlutou modrý a fotíme a ale takhle, abych řekl, pravdu moc nevyužívám, protože já tady po Písku se prakticky kamkoliv dostanu pěšky a ty autobusy mají takový tak půl hodin, takže já většinou, pokud nepřijdu na zastávku a nejde třeba do 3 minut, tak radši jdu pěšky, protože než bych čekal, než bych tam byl, tak vlastně jdu dřív pěšky, jo. A vlastně svý auto prakticky mám, ale jako moc s ním nejezdím a jezdím akorát v práci, tam musím, protože... Ale zase na druhou stranu, třeba také nerozumím tomu, třeba ani v Písku, ani v jiných městech, třeba v Praze, když jedu do Prahy, tak tam jezdím třeba metrem, tramvajem a když tam náhodou někdy třeba jsem měl autem, tak třeba jsem zaparkoval na kraji Prahy a dál jsem třeba to městskou břeh po Praze, za prvý to tam neznám, za druhý tam nechci v těch kolonách čekat a tak. A moc třeba nerozumím tomu, když někdo prostě, jsou lidi, kteří prostě by do metra, do tramvaje nesedli, protože socka, že jo. Protože jsou takový ty lepší lidi, tak prostě musí jet s autem, i když pojedou o 2 hodiny díl v zácpách, ale musí jet s autem. To já třeba osobně moc tomu nerozumím, ale na druhou stranu, kdo já jsem, abych těm lidem jako nutil, ne, nesmí, že s autem musí jet, ne. Pokud jako užitek je individuální a pokud ten člověk má větší užitek z toho, že jede autem, jo, a jede třeba 2 hodiny, než aby jel metrem půl hodiny, pro mě jako pořádku. Já jako taky nejsem rozhodně za zakazování aut. Já si jenom myslím, že do těch nákladů pro ty, kteří chtějí jezdit auty, tak by se měli opravdu započítat všechny ty náklady skutečné, které to jejich ježdění stojí. Jo? A to je třeba v mnoha městech jsou subvencované, jako podporovaná parkovací místa na ulicích pro rezidenty. Já si myslím, že ten prostor je jeden toho veřejného města. A že ta cena za ten zábor toho veřejného prostoru by měl být stejný, ať tam chce někdo udělat restaurační zahrádku, nebo si tam udělat stánek pro trh vánoční, nebo si tam chce zaparkovat auto, že ta cena by měla být vlastně jako stejná. A pokud ten člověk není vyloženě jako imobilní, jsou lidi, kteří jsou tělesně jako různě jako omezení, tak ti by měli mít samozřejmě tu možnost těmi auty třeba spojovat, pokud teda nemají třeba elektrický vozík nebo nějakou jinou možnost se potom jistě pohybovat, tak určitě jako jsou výjimky. Samozřejmě máme prostě policii, máme hasiče, se určitě budou pohybovat taky po městě auty, že se musou někam rychle dojet a tak dále, ale vlastně ti ostatní by si měli prostě připlatit jako opravdu skutečnou cenu. Souhlasím, ale tam bych k tomu dodal, že prostě veřejný prostor bude vždycky problém, protože to je po každý tragédie obecní vlastně, že jo. To se nedá nikdy vyřešit nějak. No, ale je potřeba to prostě jako férově jako nacenit, protože já třeba jako... V podstatě to nejde, kdyby ten soukromý byl jako soukromý, tak se to vyřeší tržně, ale... Protože já třeba jako člověk, který radši chodí právě, tak bych radši, kdyby ten chodník byl malinko širší, abych tam mohl jako projít, než abych tam musel kolem těch nárazníků prostě pořád prosmíkávat. To je přesně, jak říkám, to je problém toho veřejného prostoru, protože vždycky bude třeba zrovna jako s tím náměstím. Ale ty parkovací místa na tom náměstí tam určitě by nějaký měly být. Ale měly by být ty, které jsou ty obrátky dostaví, tak by měly být spoplatněny. Vyřeší to samozřejmě. By měly být spoplatněny prostě tak, aby ty lidi tam nenechávali to auto přijít. A cena by měla být vyřešit. Jako více. Vyřeší to cena a vyřeší to ten nový parkovací dům. Jo, a současně by se tam mohlo být i víc stromů, by se tam mohlo tím pádem vysadit, protože... Proto... by bylo řečeno, že tam nikdy stromy nebyly, že to je historické náměstí. Jasně. Že tam stromy nepatří. Takže maximálně, že se udělají stromy teda do toho širšího chodníku. Ale já přesně tak říkám, tam je rozpalený náměstí, to je jižní strana. Tam si nikdo prostě nesedne. Jo, pokud tam nedáte nějaký rozpočátku. Jo,
No. A ty stromy jsou, no, to jsou takový ty přesně. To je právě problém zase s tou klimatickou změnou, že prosím, na těch ulicích, kde nejsou stromy, tak se nedá vlastně vůbec být jako v létě. Jo, že to opravdu to... Jo, jo, že to je prostě neobyvatelný. Místo ty trávy, co tam je kolem Morovýho slunku, má chtějí udělat jen ty kostky. Já vím, že to je architektura moderní, chápu, já mám taky ráda moderní města, třeba teď jsem byla v Helsinkách a krásný paneláky moderní, fakt to jsem koukala, úžasný. Ale chci jenom říct, že proč se tam teda radši nedá ten strom, aby se tam dalo sedět. Ale tam, no, tam mají bejstiny, no, ale... a má tam být vodní prvky a tak dále, jenže tam... Ne. Ale to ale ono se to dá vyřešit prostě, jako když je ten, takhle, v mnoha těch městech, kde jsou městští architekti, jakože vy třeba nějakého máte, tak se prostě dělají veřejné architektonické nebo urbanistické soutěže na řešení prostě těch hlavních veřejných prostranství. Jo, a když se uspořádá veřejná architektonická soutěž, tak máte nejlepší vlastně šanci za ty veřejné peníze dostat ten nejlepší výsledek. Jo, když ten projekt zadáte z volné ruky jednomu týmu, tak ten tým může přinést dobré řešení, ale také nemusí. Jo, ta motivace nemusí být vysoká, jako ze sebe vymáčknout to nejlepší, protože nemusí s někým soutěžit a mají tu zakázku jasnou. Takže když je to samozřejmě kvalitní studio a architektonické, tak se to může podařit, ale v průměru z architektonických veřejných soutěží vychází lepší výsledky než přímo zadaných zakázek, jo, v průměru. Takže já nevím, jak to je zase tady, kolik soutěží bylo, vím, že byla na bazén soutěž, které samozřejmě záleží hodně i na porotě odborné, která potom hodnotí ty výsledky, ale všiml jsem si, že na bazén třeba opravdu soutěžili v Písku ta nejlepší česká architektonická studia, jako protože tím, že se tam pohybuju v té oblasti, tak vím, tak ty studia vlastně jsem všechny víceméně znal, protože opravdu patří mezi českou špičku. Takže vidíte, že vlastně i v takovém malém městě, menším městě, prostě jako je Písek, tak dokážete přitáhnout pozornost jako těch nejlepších architektů vlastně celé republiky, aby vám přinesli ty nejzajímavější, nejprogresivnější prostě postupy a věci, které se týkají třeba veřejného prostoru nebo řešení náměstí v dnešní době, že jo? No. Tak to asi bez pochyby, jo. Otázka je jenom, jestli, byste o tom mluvila, jestli, hned vám dám slovo, jenom jestli nepřijde ta soutěž, která se vypíše, zúčastní se jí všechny tyhle skvělý studia, ale předtím prostě neprobíhá, řekněme, nějaký to referendum, ta diskuze. Protože, jak jste vy zmínila, pak se vlastně začne diskutovat až ve chvíli, kdy je předložený nějaký návrh a už vlastně vzniká ta polarizace těch lidí na ty různé skupiny, kteří jsou pro, kteří jsou proti, který neví, co si o tom myslet, a těm, kterým je to jedno. Jo. Takže tam je možná, možná, že chyba není v architektech, bych to řekl, aby jsme to tady uzavřeli. A tam je chyba v politické reprezentaci toho města. A to je, která se prostě buď bojí přijít s kůží na trh, nebo... A to je ta předchozí fáze. Tak. Každá městská samospráva, každá radnice by měla mít oddělení participace, takzvané, to je oddělení zapojování obyvatel. Máte, no a to by mělo organizovat přesně tyhle ty diskuse, kde se diskutuje nad zadáním pro tu soutěž. Co vlastně má být tím zadáním, co má být tím očekávaným programem. Do té participace by měly být zapojení nejenom náhodní občané, kteří po práci večer spadnou do nějaké knihovny, ale mělo by se cíleně by se prostě měli oslovit všichni obchodníci, co jsou na tom prostoru, všichni obyvatelé, co bydlí v těch domech, všichni majitelé, co vlastní ty nemovitosti, potom obyvatelé, širší obyvatelé z regionu a případně i návštěvníci města, kteří jsou z mimo města. A s těma skupinama vlastně by se mělo vlastně cíleně řízenými rozhovory prostě v těch mnoha vrstvách ty informace vytahovat. A to, na to jsou dneska nejenom takovéhle zase oddělení, ale jsou na to i profesionální firmy, která nemají takové specializované oddělení, si je můžou i najmout. A na klíč vlastně oni ty šetření vlastně všechny i ty diskuse oni vlastně připraví jako jo, a to s využitím těch metod různých, které dneska existují. Takže jako to je určitě možné a ten výsledek samozřejmě čím více jakoby připraví to zadání, tak tím je větší šance, že potom i ta soutěž bude správně vypsaná. A dojde se k nějakému konsenzu. Prostě. Konsenzu, ale že bude i potom realizovaná, protože přesně potom, když vyjde nějaký výsledek, s kterým potom nikdo nesouhlasí,
z těch, co jsou vlastně účastnění, no tak pak se to ani nezrealizuje, že jo, protože to příští radnice zhodí, že jo, po volbách. Tady už přesně, vy jste velmi vytrvalá, děkujeme za váš. Já jsem k tomu na městě jenom chtěla říct, že ty fotografované autobusy, třeba si myslím, že je v Písku velký problém, protože já jsem studovala geografii v Budějovicích a tam mezi kantory byl vždycky dobrý fór, že v Písku je 10 linek, který obsluhuje 6 autobusů. Jo, protože některá jezdí každou lichou neděli a ty četnější třeba po hodině mi tak přijde. No právě, že je to velká novinka, že třeba autobus by měl, nevím, jestli to nakonec realizuje, zajíždět na to velký náměstí. Tam zajíždí, že na to nejsme tak zvyklí, si myslím, v Písku a všichni jsou zvyklí na náměstí, se dojede pohodlně autem. A většinou, já tam většinou zaparkuju, když jsem tam za babičku k lékaři. Jo. Ale není to třeba dělím tak, že by to byly ty rychlé otáčetní místa, ať už na základě ceny, anebo i na tom, že tam člověk nemůže stát jen než 30 minut. Jo, a to je co? No, a no. Takže tím si myslím, že by to pak jako ubylo, protože někomu to za to klidně stojí zaplatit si tam to parkování na celý den, že to takový peníze doteď. A to bylo třeba, jak jsem ukázal zase z té Vídně, že jo, na té Mariánské, jsou vlastně docela malý autobusy, které jsou elektroautobusy, jo, a vlastně jsou malý, já nevím, jestli to je pro 20 lidí třeba a jezdí v nějakým zase ale jako rytmu, aby ten člověk nemusel na ně čekat hodinu, že jo, aby to bylo smysluplný, takže prostě tam musí být zase nějaký interval, který ještě pro ty lidi zase tak, funguje. Tady rok máme už elektrobusy, 5 elektrobusů, 4 standardní, jeden krátkej, malý, tomu říkám přes zimu Prďova, a dva autobusy na plyn Iveco Urban Way. No, tak to zní docela třeba jako dobře. A fotografie, kdyby někdo měl zájem, mám milion fotek. No, a nasazovat ty autobusy. A ten právě ten malej, ten jezdí většinou to náměstí. Jako jezdí tam jiný, ale primárně tam jezdí ten malej na to náměstí. A taky třeba podle špičky, mimo špičky, že jo, mimo špičku může jezdit menší, ve špičce větší. No, to mají tak nějak, aby se to prostě. Aby se to prostě rozšířilo, ale jako, že jo, to jako vůbec. Tohle je jako klíčový, aby zajížděli na to náměstí právě, aby byly bezbariérový, co pokládám, že jsou bezbariérový. Tak, tam zajíždí. Jo, prostě je to ještě, aby byly bezbariérový. Já jsem dneska zase jel tramvají prostě v Praze a zase jsem si klepal prostě takhle na čelo, prostě tam pořád jezdí 60 let starý tramvaj, který mají prostě 3 schody a ty babičky jsou vyřízeně, pomáhal jsem zase dvěma maminkám s kočárkama, prostě ty jsou úplně zničený, že jo. Od roku 2000, první, kdy jsme byli jedno z prvních měst, kde vlastně byly zavedený bezbariérový autobus. V roce 2000 byli jsme čtvrtý město, kde tenhle typ autobusu jezdil po Pelřimově, Žáru nad Sázavou a teď No, tak to je geniální. Můžu jenom vstoupit a z té dopravy se vrátit ještě trochu jako do Písku, i když je to také o Písku. A možná, protože už se nám nachýlil čas, tak jenom se dotknout vlastně jednoho brownfieldu, který tady máme, to jsou bývalá Žižkova kasárna, a jenom obecný dotaz. Máte vyrůz nová městská čtvrť, původně se počítal i s bazénem, se sportovní halou, různě se to mění, různé pohledy na to jsou, jak vlastně ve stručnosti říci, jestli to vůbec je ve stručnosti říci, jak se podívat vlastně na velký, poměrně opuštěný prostor a dobře ho zurbanizovat. Těch 20 hodin je teda... Ano, to jsme ještě zapomněli zmínit, že ve 20 hodin bude tady od knihovny komentovaná prohlídka a procházka tady s panem architektem po městě krátká. Za chvilku, no. Takže kdo chcete, tak můžeme ještě v reálném prostoru jako se o tom pobavit. U těch nových čtvrtí, to je ten příklad toho brownfieldu, že jo, jak jsem asi pochopil, kde ta původní funkce se přežila a je to asi poměrně v centru města, takže to dává logiku. Že vlastně důležitý je, aby tyhle ty nové rozvojové oblasti byly opravdu v tom centru nebo v širším centru města, aby to bylo smysluplné, protože to město by se mělo víceméně jako snažit zahušťovat, jo, protože samozřejmě všechny ty sítě, všechny ty komunikace a tak dále, které se rozrůstají do krajiny, tak stojí jako násobně víc peněz na tu hustotu obyvatel, kterou pokrývají, která je velmi nízká v neokrajích měst. Jo? Takže je důležitý naopak z toho z pohledu městské ekonomiky, tak zachovávat určitou hustotu. Mluví se o 100 až 200 obyvatelích na hektar, což je jako optimální. Jo? Třeba v těch předměstích to je bývá třeba 10 obyvatelů na hektar. Jo? Takže jako to je úplně, samozřejmě tam jsou v tom
pětinásobné náklady na obyvatele, na všechnu tu infrastrukturu, to je totální vykrádání veřejného rozpočtu, že jo, takže ta čtvrť by měla být prostě tou čtvrtí krátkých vzdáleností s pestrým funkčním mixem, to znamená, aby tam bylo ideálně nejenom bydlení, aby tam byly služby, obchody, pracovní příležitosti, pro prostory prostě, jak jste zmiňoval, třeba pro nějakou tu rekreaci, když to je nějaká tělocvična nebo něco takového, aby ti lidi si v té nové čtvrti zase, aby nebyli závislí na celém tom zbytku města, ale aby se naopak do toho zbytku města něco přinesli, aby tam byla nějaká, mateřská škola a tak dále, prostě základní dobavenost. A to město by mělo být, jako pokud možno, jako už v tom dnešním standardu jako, jako carbon zero, že, jak se říká, prostě nulové, s nulovými emisemi, že jo, jo, což není úplně jako, úplně ještě u nás běžné, ale myslím si, že už se tomu jako nevyhneme a nulové emise znamenají, ale nejenom, že to je zateplené hodně, ale i právě ten způsob života v tom městě, jo, to je to, že člověk vlastně nepotřebuje to auto třeba, taky je to o nejenom funkčním mixu potom, ale i o sociálním mixu. To znamená, že ideální je i mix různých typů bydlení, od vlastnického po nájemní, po družstevní, sociální, městské bydlení a tak dále, různých velikostí, aby zase i ta komunita, která tam vznikne, tak aby to nebyla jenom jednobarevná vlastně komunita těch, kteří si to můžou dovolit. Jo? To taky není město, jo? Jak jsme si ukazovali. Takže dneska se často do těch nových čtvrtí dávají třeba malé byty pro právě seniory nebo pro studenty, protože prostě to je všechno vlastně ty sociální skupiny prostě by měly být namixované tak, aby potom vznikla opravdu jako životná čtvrť, aby se tam potkávali lidi z různého věku, z různé jako jo, tak to si myslím, že je docela jako, což je velmi důležité, jo, to je velmi důležité, jo, a většinou to developer jako neudělá sám, jo, tam je potřeba zásah města, spolupráce města, některá města si dělají i vlastní development, jako městského bydlení, jo, třeba Litomyšl má skvělou obytnou čtvrť právě proto do toho investují vlastně energii a myšlení, protože taky se potýkají s odlivem třeba mladší generace, takže chtějí natáhnout zpátky mladé rodiny, které by jim jinak utekly do větších měst. Mě by jenom zajímalo, jestli se dá říct, jestli nějaký univerzální klíč, třeba jaký procento bytů v městě by mělo být městských, anebo jestli to záleží na každém regionu a městě? Mělo bych jí být nejméně 5%, aby vůbec bylo možné nějakým způsobem alespoň trošku ovlivňovat sociální strukturu vlastně těch obyvatel. Ale to je ta úplně nejnižší, nejmizivější hranice, jako jo, ve Vídni to je 40%, jo, pro srovnání, s tím, že ale až 60 nebo 65% je nějakým způsobem podporovaný ve Vídni, že nejsou přímo jako tržní jakoby nájemný, což je vlastně 2/3, jo, u nás to je, v Praze to je opravdu jenom bohužel těch 5%, teda, jako jo, takže to je ten obrovský jako nepoměr. V podstatě v těch nejbohatších, často z našeho pohledu evropských městech, jako je právě třeba Curych nebo Mnichov, tak je víc městských bytů než v České republice, jako v průměrném městě, jo, jako třeba pětinásobně víc. Jo, jo, takže my jakoby jsme tak rychle naskočili na tu euforii z té tržní ekonomiky, že jsme strašně rychle všechno rozprodali a teď vlastně nemáme možnost ty města už dál jako ovlivňovat, jo? Protože ten rozprodej privatizace městských bytů je jenom jednosměrná. Jo? Zpátky ty byty nakupovat je téměř nemožný jako pro veřejný rozpočet. Jo? Takže dneska spoustu měst vlastně začíná znovu stavět vlastní vlastně bydlení, aby vůbec jako dokázala ty ohrožený nebo slabší sociální skupiny vůbec nějakým způsobem v tom městě jako udržet, aby se dostali do velkých problémů, jako, že, což je ta chudoba, jako, teďka se mluví o energetické chudobě, že, teďka jsou to plný noviny, prostě rostou ceny energií a spousta lidí si nemůže dovolit doma ani zatopit. Jo. A je to i v našem domě třeba, co já bydlím v Praze, jo, jako, kde je spoustu starších lidí a tím, že jsem jako třeba místopředseda SVJ, tak vlastně se s těma lidma potkávám a opravdu je to realita mých sousedů, sousedek starších, které si nemůžou dovolit zapnout ani teplou vodu, jako jo, jsme si mysleli, že
že mají porouchaný odoměr, jako jo, a pak se zjistilo po rozhovoru, že vlastně ten jejich důchod je prostě takový, že právě, že jako jsou fronty na ty městské byty a nedostává se, je to opravdu jako velká selekce, lidi si musí hodně žádat, tak mi to přijde, jakože je to potřeba i v tom městě, mě jako zajímalo. U nás to je hodně i kombinace těch příspěvků na bydlení. U nás to často není jakoby spojený s konkrétním bytem, který je městský, ale vlastně v jakémkoliv bytě můžete požádat o příspěvek na bydlení. Třeba i v bytě, který je vlastně v soukromém vlastnictví, jste tam v nájmu, tak můžete požádat o příspěvek na bydlení. Já nevím, jestli to změnilo, nebo ne, když jsem to řešila před x lety, tak tam bylo potřeba třeba udělat trvalý bydliště tomu člověku. Takže jo. Pak to může být zase problém pro majitele a tak dále. Jo, jo, ale je to, u nás je to kombinace, takže to není jenom to, že u nás 5% městských bytů, protože jsou ještě další lidi, kteří jsou zase podporovaní jiným způsobem v jiných bytech, které jsou třeba na trhu komerčně, ale dostávají příspěvek na bydlení třeba, jo. Takže těch lidí, kteří jsou jako podporovaní těm, jim jsou nějaké. Pak pronajímatel, který v některých bytech vůbec je ochotný pronajmout svůj byt. No a další problém je samozřejmě spekulace s byty. To znamená, že bytů je vlastně dost, akorát, že velká spousta z nich je prázdných. Jo, jako třeba, to je to tady v té knížce, jo, schválně si tipněte, kolik je v České republice prázdných bytů, já to tady nalistuju. 10 000. No, moment, no to tady prošlo, já se to nepamatuju úplně, mě to číslo malinko jako šokovalo. Kolik jste říkal? 200 000. 200 000 prázdných bytů v České republice, jo? Kdo si tipne ještě? Půl milionu, kdo si ještě tipne? Ještě je to málo pořád, jo? Napovídám. 100 000. Pardon. Ne, je to 651 937 bytů, takže 650 000 bytů je v České republice neobydlených. Zajímavostí je většina těch bytů je v rodinných domech, v soukromě vlastněných rodinných domech. To jsou takové ty vícegenerační rodinné domy, kde třeba už třeba dožívá nějaká jedna generace, ale ostatní byty vlastně jsou jejich, ty domy jsou jejich, takže vlastně oni nejsou tlačený nějakým způsobem je pronajímat. A zajímavý je, že třetina z těhoto počtu, to je těch 200 000 třeba, tak jsou v malých obcích do 1000 obyvatel. To jsou ty obce, které vlastně trpí odlivem obyvatel. A vlastně ty lidi by se tam vlastně ani nikdy do těch bytů nechtěli asi nastěhovat, protože jsou to prostě malé obce, které jsou někde, jako nejsou zase pracovní příležitosti. Takže vlastně je to zajímavé, ale i v těch velkých městech jsou obrovské množství zase investičních bytů takzvaných. Takže třeba v Londýně, tam třeba v těch luxusních čtvrtích nejžádanějších, tak tam je až 30% neobydlených bytů. Až třetina je jich neobydlených. Jo. To jsou zase byty, které si bohatí lidé nakupují jenom jako investici, protože se jim zhodnotí lépe, než když nakoupí cenné papíry v bance. Jo. A je úplně jedno, že jsou neobydlené, protože ta jejich cena roste tak rychle, že jim ani nestojí za to je pronajmout. Jo. Jo. Říkal, že ve městech je prostředí zdravější, tak jak se to tak usuduje? Je to tak, že ve městech máte hlavně asi jako lepší zdravotní péči, si myslím. Že je mnohem dostupnější zdravotní péče. Jo, a taky si myslím, že lidé ve městech často i možná, no mnoho z nich, ale možná to není úplně jenom v České republice, jo, nevím, jakože mají i třeba, že se snaží o zdravější životní styl někdy, jo, není to tak vždycky, jo, ale jakože taky to taky. Nebo mají možná i víc sociálních kontaktů, jo, že se možná i víc jakoby podporují, pomáhají si, jo, že ta taková ta síť sociální možná, jo, ale prostě se dožívají vyššího věku, no, jako lidé ve městech. Jo, no ale tam teď se vlastně taky teď napadlo, že zase řada vesnic je v takové poloze, že když prostě se topí, že jo, i když teda má to být ekologické, tak stejně jsou jako prostě vidíte pod vrstvou smogu. Ale ono je to často tak, že lidi, když jsou vlastně třeba víc vydělávají trošičku, což ve městech vydělávají trošku víc na venkově, tak jsou často vlastně i třeba dosáhnou na trošku vyšší vzdělání. S tím souvisí i to, že se trošku třeba mají lepší životosprávu a lépe se třeba stravují, nebo víc o sebe dbají
a mají jakoby lepší trošku tu lékařskou podporu plus ty sociální sítě. Tak ono se tak všechno vlastně skombinuje dohromady, že ve výsledku se opravdu jako dožívají lidé ve městech vyššího věku než na venkově. Jo, jo. A ještě zajímavá druhá věc je, že často si lidé myslí, že když odejdou na venkov, takže žijí zdravějším a zelenějším, vlastně ekologičtějším životem. Ale lidé, kteří žijí na venkově, tak mají vyšší uhlíkovou stopu než lidé, kteří žijí ve městech. Protože ty samostatně stojící domy, které jsou v podstatě omývané vnějším prostředím a vzduchem vlastně studeným nebo horkým ze pěti stran, na rozdíl od bytů, který sousedí s mnoha dalšími byty, které se vzájemně zahřívají nebo chladí nebo cokoliv během roku, tak v podstatě jsou mnohem náročnější energeticky ty izolované rodinné domy na energie a současně ti lidé většinou nemají ty všechny služby, dochozí vzdálenosti a musí vlastně jezdit za prací, za obchodem, za kulturou, za službou, musí někam dojíždět a většinou dneska dojíždí autem. Takže ta uhlíková stopa lidí, co žijí na venkově, je bohužel mnohem vyšší než... Takže jako odchod do přírody není řešením v dnešní době. Jo? Jako populace na Zemi kouli narůstá. Jedinou záchranou vlastně jsou města ve výsledku, nebo jediným řešením. A to ale ta lepší města, ta, která jsou obyvatelná. Ne tam mnohá města současnosti. A to jsme se bavíme pořád tady o příjemném písku, nebavíme se prostě o Bombeji, že jo? Nebo o Kalkatě, kde prostě je to... kde bydlíte vlastně na smetišti a nemůžete pít ani vodu z kohoutku, ani a nebo se ty domy potápí do bahna, že jo, a tak dále celýho. Takže jakoby prostě naše problémy jsou vlastně úsměvný, naše problémy jsou problémy bohaté části světa. Tak já bych s dovolením, protože čas se nachýlil, rozhodně vás nikam nevyháním, můžete se tady s panem Okamurou bavit dál, oficiálně ukončil, a přesně ukončil tady to naše povídání, za který Osamovi moc děkuju. Zítra ho má ve Strakonicích, takže díky moc za pozvání. Myslím, že to bylo přínosné. Děkujeme. Děkujeme.